Vážení a milí diváci, doufám, že nás slyšíte. Právě teď sedíme v našem, nebo respektive v mém pokoji doma. Vedle po mé levici vlastně přivítávám Bendise. Ahoj. Nazdar. Tyjo, já jsem tak trošku jako nervózní, protože ještě nikdy jsme takhle nestreamovali, nikdy jsme nic takového nedělali přímo z domova, s naší vlastní technikou, je to vůbec poprvé a vlastně chceme poděkovat i vám divákům, protože tím, že se díváte na Indiana, tím, že čtete Zing, tak tím jsme dostali dostatek prostředků k tomu, aby jsme dneska mohli přinést to, co právě teď vidíte, Assassin's Creed 3 živý přenos. Samozřejmě jsme nemohli vybrat nic jiného než Assassin's Creed, protože se jedná o jednu z nejočekávanějších her letošního roku a jak už jsme řekli dřív, nebojte se žádných spoilerů, nebudeme prozrazovat nic z příběhu. Sandboxová nátura hry nám dovolí ukázat hratelnost, všechno, co budete chtít. Určitě se nás ptejte v komentářích, protože budeme ukazovat to, co vy budete chtít. A jinak se nemusíte bát, ať můžete koukat až do konce, neodhalíme nic, co byste neměli vidět. Používejte tak, jak jste zvyklí z bývalého Indiana, zavináč téma. Zavináč téma a váš dotaz nebo váš jakoby ten příspěvek a v tu chvíli budete moci s námi komunikovat přímo o té hře. Jenom teďkon si dovolím jakoby vám nás ukázat, my tady opravdu jsme. Ha, to funguje. Já mám takhle sluchátko, je to takový debilní teďkon, ale doufám, že nám to odpustíte. Sedíme tady, vidíte, že máme připravený ovladač, ten je bezdrátový, že jo? Máme debugovou konzoli a jakou verzi hry vlastně dneska představujeme, jakou ukazujeme? No, ukazujeme vlastně prakticky hotovou verzi hry, review verzi, kterou jsme dostali my na recenzi do Zingu. Neměly by tam být žádné větší bugy, vlastně nic za celou dobu recenzování, což bylo asi přes 40 hodin, jsem nenarazil na nic, co by mě vyvedlo z rovnováhy, taková řekněme klasika. A my se vám rozhodneme ukázat vlastně to, co ve videích nenajdete. Většina videí Assassin's Creed byla o zimě, o sněhu, vývojaři to proklamovali, což chápu. A my jsme se rozhodli ukázat prostě to, co nebylo ve videích a samozřejmě ne to, co byste neměli vidět. Takže souboje, parkour, běhání, podíváme se do obchodu, podíváme se určitě na lodní bitvu. Ukážeme si komba, z jaký zbraně, tady už totiž diváci se ptají, chtějí vidět komba. Chtějí vidět nějaký souboje, takže to všechno si ukážeme. Právě to je takový, že tímhle směrem jsme se rozhodli jít, protože vám nechceme spoilerovat příběh jako takovej, ten původní, jakoby ten velký, ale chceme vám ukázat zkrátka gameplay, zkrátka tu hru, která vás bude provázet a doplňovat ten příběh. Tak Mendisi, už nás netrapa, pojď, ukáž nám Leap of Faith ve Assassin's Creed 3. Tak vrhneme se na to, doufám, že trefím seno. Cože, tady se snad nedá strefit se, no? Je to tak, stane se. Občas minete, protože parkour jako takovej je není mnohem přizpůsobivější, můžete se pohybovat mnohem jemněji. A díky tomu bohužel, a koukám, že mě hledali, i když jsem nevěděl, že se tak děje, takže budeme muset trochu zabojovat, možná to je ideální úvod. Teď mě sejmuli. No takhle nevím, jestli jako zabojuješ. Úvod, takže raději utečeme. Jak vám na následujícím způsobem ukážu, útěk tady je extrémně důležitý, protože zdaleka ne vždycky souboje zvládnete. Bohužel tady jsou nepřátelé docela nebezpeční, možná se vám bude zdát, že zase jenom stojí a tupě čekají na porážku, ale pravdou je, že jich je extrémně hodně, opravdu hodně a jdou po vás všichni, střílejí, snaží se vás vyvést z rovnováhy. A takže nejlepším způsobem, jelikož se vám nikdy neregeneruje zdraví během soubojů, ideálním způsobem je vždycky utéct, pokud vidíte, že na tom nejste zrovna v nejlepší formě. Tady to vypadá, že si posvítíme. Aspoň na dva. Nádherně se ti povedlo teda hodit přes palubu? Ano, bylo to tak. Teď vidíte, že zcela nečekaně začalo pršet. Veškeré počasí, stejně jako denní střídání dne a noci, je tady zcela nečekané. Vlastně se to může stát kdykoliv. Není to zřízené nijakýma misemi nebo něčím takovým, takže vlastně jak uvidíte hrát hru, tak prostě uvidíte, jak se mění všechno ostatní. Je to vlastně zcela nenaprogramované. Já ti do toho budu trošku skákat. Mnozí z vás nám tady píšete technické připomínky, to je moc dobře, my vám za to děkujeme. My nemáme moc teď možností tím, že nevysíláme ze studia, tak nemáme moc možností tohleto odchytat, takže pokud nám s tím pomůžete, budeme jedině rádi. To znamená, co se týče kvality zvuku, pokud se vám zdá, že máme málo basů, výšek, jakoby střední hlas, nebo že to chcete zesílit, všechno nám pište do chatu na indian.tv.cz. Samozřejmě, jak jste si mohli všimnout, streamujeme přes Twitch, což je server pro streamování videa.
tady je jenom taková maličkost, Twitch používáme jako z toho důvodu, že nemáme jiný server a na něm můžete samozřejmě chatovat taky, bohužel ten chat nemáme, nebo není v našich silách sledovat, takže tam si chatujte o čem chcete, každopádně platí ten na Indianovi, na našich stránkách. No a teď už teda ukaž teda nějaký ty featurey boje. Tak budu se snažit, jelikož mluvit a dávat pozor na souboje není daleka tak jednoduchý, jelikož tady musí člověk opravdu dávat pozor, jak vidíte. Živiští se povedl. Jak vidíte, tady prakticky neustále, pokud s někým bojujete, tak je tam hned hejno lidí, kteří čekají jen ať vás, aby vás mohli střelit, což je zcela pochopitelný a kromě toho, kromě těch chudáků, kteří tady nabíhají na porážku, je tam celá řada lidí, která po vás jednoduše střílejí, takže musíte vždycky stíhat živé štíty, případně utíkat, jelikož tak pokud vidíte, tak si tady ty lidé moc nelámou hlavu smrtvolama válajícím se po ulici. Mně se i líbí ten takový detail, pokud jste si mohli všimnout, jak Mendis natočil jakoby kameru na Conora, tak měl na sobě odlitky teda krve, ano, který mu postupně teda zmizely. Zmizí mu, ale tak určitě byste neradi, abyste měli zablácený zcela nový oblek, který jste si koupili někde v obchodě, líbila se vám barva, pak jste ho měli celé od krve, myslím, že určitě to není to, co byste chtěli celou hru vidět. Takže jsem si počkal. Tak. Tady jenom taky ještě jedna věc, jakože se to laguje některým lidem, že nějakým dotařům a let's playerům se to nelaguje. Vůbec netuším, kde je problém, internet teďko mám 16 megabit nahoru i dolů a nevytěžuje ho absolutně nic. Všechny data, které tady koukám, tak zároveň ten stream i sleduju. A stream jede v pohodě, bez sekání, jak zvuk, tak i teda obraz. Pokud máte nějaký takovýhle problém, zřejmě se jedná tady ze stranu vás a Twitche a samozřejmě tohle to budeme do budoucna řešit. Takže pokud se Twitch neosvědčí, změníme poskytovatele, po případě postupně přejdeme na vlastní server, což bude důležitější. Tady můžete vidět souboje s mečem, mnozí se báli, že meč do tohohle období absolutně nebude zapadat, ale pravdou je, že komba s mečem jsou jedny z nejbrutálnějších, které vůbec ve hře dokážete najít. Ještě jsem vám samozřejmě neukazoval palcát, na který se dostane, ale jak vidíte, s mečem se zbytečně Conor nepáře. A teď jsme udělali. Conor je také mnohem silnější než jakýkoliv předchozí assassin z celé série a používá docela dost takových agresivních házecích, šbihacích pohybů. Tady můžete vidět vojáky, které už jsou mnohem těžší než jenom obyčejní, řekněme, pěšáci a najdete tady druhy vojáků, každý z nich je imunní vůči určitému způsobu útoku, to znamená, že kromě obyčejného protiútoku, jako vy tady, vidíte, že jsem ho musel napřed zranit, aby upustil svou šavli, protože jinak ho nedokážu zranit. Buď mě ťukne, tak tady můžete vidět dvojitý úder. Si to vykukáme. Všechno se provádí samozřejmě automaticky, ale musíte stihnout včas, stisknout proti útok. Tady po mně opět střílet, ne házet bomby, tak já radši uteču. Je to vždycky jistější. Tak Mendis, já jsem ti trochu zapnul zvuk, abys ho taky slyšel. Super, když já už to mám projetý skrz narskrz, takže to můžu hrát prakticky poslepu, než bych to zkoušel. Že jsem zrovna narazil na extrémně silnou bouřku. Zajímavé je, že během recenzování jsem na podobný dešť nenarazil. No, narazil jsem na ní tak často a teď už ho máme prakticky po druhé. Což opět jen dokazuje nepředvídatelnost počasí. Dobře vidíte, střílí po vás prakticky neustále, pokud právě někam utíkáte nebo lezete, střílí po vás neustále, což je podle mě dost pozitivní, protože v minulých hrách. Tak v minulých hrách proto vy stříleli z luku. Je to tak, ale nebylo to tak intenzivní, tady vlastně se postaví do řady a střílí po vás prakticky neustále, takže vždycky musíte dávat bacha, jestli se opravdu vyplatí, tak tady vidíte, že jsem prakticky naběhl na léčku. Což bylo zajímavý, protože se ti nic nestalo. Nestalo se mi, protože mě jenom skupili naštěstí. Tak pojďme. A je
tohoto souboje už můžete sami vidět, že doznali velkých změn. Jsou mnohem plynulejší, rychlejší a celkově Connor se i líp pohybuje. Těch animací opravdu přibylo hodně. A koukám, že i u protivníku, ten se přes takhle překulil, takže je to je... Tak. Tady vidíte, že se mi nepovedlo... No tady to se ti naopak povedlo, jako. No, se mi povedlo. Ještě taková maličkost, možná si toho nevšimnete hned, ale... Ale prakticky tady nelze, vlastně tady nelze zabít žádné obyvatele, nelze tady zabít děti, prasata, vlastně ten Connor se o to ani nepokusí, zatímco v minulých hrách to bylo tím stylem, že... jste měli vlastně pokutu za to, pokud jste to udělali, zde se o to můžete pokusit, ale nikdy se vám to nepovede. Což můžete řešit sami, jestli je to dobře nebo špatně, ale podle mě, jak můžete vidět na mapce, nepřátel je tady tolik, že se nemusíte bát, že byste neměli dostatek cílů. Teď jsem přepnul na dvě skryté čepele, jedna z nich je otočená jako nůž, pokud můžete vidět. S nima se mohou povést taky velmi zajímavá komba, která vám teď ukážu. Tady někdo píše, jo, má 4 ZU 6, jo, zdravíme tě. Nedna píše, neměl se sem chodit, lituji teď, že nemám konzoli. Tady bych chtěl jenom k tomu říct, jakože, nevím, ta grafika jako vypadá možná na streamu dobře, protože je o něco menší, než jí tady máme na velký obrazovce. Každopádně je to jedna z vrcholových na PlayStationu, co se dá vidět a na Xboxu. Každopádně na PCčku bude za 23 dní DirectX 11. Což samo o sobě je taky trošku větší upgrade pro něco jako je Assassin's Creed. Takže se očekává, že ta grafika bude vypadat opravdu takzvaně úchvatně. Je to tak? Pokud vidíte, tak nepřátelé určitě svým stylem čekají, když se k ním otočím, ale jsou mnohem aktivnější a útočí už během mýho komba. Teď si tady vezmu mušku. Tak nevezmu. Teď si tady vezmu mušketu, doufám, že se mi to povede. Tak zatím ne. Budeme muset skoncovat tady těma. Jakoukoliv zbraň zvednete ze země, Connor s ní umí své vlastní komba. Tak teď si mě hezky podali tady, přidrželi. Hlavně uteč, a uteč. Ale na to už musíte mít, stisknout manuální skok. Pokud to nestihnete, tak Connor udělá klasický přeskok, který dělali vlastně všichni asasíni v dřívějších dílech. A pokud to stihnete, tak uvidíte nádherný parkourový skok, který mě osobně se velmi líbí, protože to prostě vypadá skvěle. Teď jsem koukal, že někomu to mohlo vypadnout, z nějakého důvodu jsme se dostali do lagu, skutečně. Každopádně teď by to mělo být už v pořádku. Ano. Nevadí, tak to, co jsi říkal, samozřejmě nezmizelo, tak samozřejmě. To zůstává v archivu. Je nám to líto, pokud se stalo... Tady vidíte, že nepřátelé jsou opravdu prakticky všude. A zmizet... dá pořádně zabrat, protože vám blokují prakticky všechny východy a jediné, čemu můžete děkovat, jsou... Koukám, že se dívá opravdu strašně moc lidí. Si vůbec nevím, že s tím máme trochu problémy. Možná do příště trošku snížím kvalitu, aby na úkor toho, aby teda se to nikomu nesekalo, protože přeci jenom potřebujete... Teď byste na správný zhlídnutí jakoby tohohle videa byste měli mít nějaký 8 megabit. Takže to není jako zrovna jako nejjednodušší internet. Koukám, že teda ve studni nehledaj. Ne, tam opravdu nehledaj. Jsem využil jeden z hotspotů, kde se můžete schovat. Kromě syna je to studna a pohyblivé... Teď mi úplně vypadlo. Pohyblivé, co máš pohyblivé? Tak za prvé pohyblivé seno, které vlastně veze jeden z... Vždycky z... Myslíš seno na vozu? No jasně. Jo, seno, jo vlastně, vůz. Seno je to. Je to seno. No a samozřejmě věc, kterou jsem vám ještě nedokázal ukázat, to protože jsem ještě na nic nenarazil z toho, jsou otevřené dveře a okna, přes které se můžete rychle dostat na druhou stranu a místo tady těch uliček, kterými jsem to říznul a ztratil jsem se. Teď vidíte, že jsem hezky asasinoval z boku. To můžete dělat taky, díky tomu, že tady si můžete k jakémukoliv rohu přisunout a... To je novinka pro Assassin's Creed. Teď pokud vidíte, že tady jde voják, já si počkám a trochu zapískám, možná to uslyšíte.
On to uslyšel, jde se podívat a já si ho podám. Bohužel tě přitom viděli. Bohužel jsme ho viděli, ale... Neboj. Vlastně musím uznat, že co se týče stealth přístupu a krádmého postupu, který v předchozích hrách nebyl tak zcela možný, tady na tom Ubisoft opravdu zapracoval a pokud se chcete plížit jako opravdový asasín, tak tady můžete. Máte tady spoustu křoví a vysoké trávy, určité speciální spoty, kde se můžete schovávat a děje se tak prakticky všude. Pokud zapnete orlí zrak, což já můžu za chvilku udělat, tak vlastně všechny místa, kde se můžete schovat, vám září. No a tady vidíte, že mě opět hledají, je to absolutně k neuvěření, já tady nemám normálně chvíli klidu, abych vám ukázal ještě něco. Každopádně hodně z vás se ptá a chce vidět lov na zvěř, to si samozřejmě za chvilku ukážeme. Samozřejmě. Máme na to asi hodinu a půl, takže buďte v klidu, projdeme si všechno základní, abyste viděli. Když už zítra vám to přijde z obchodu, tak teda vy, co máte objednanou konzolovou verzi, tak abyste byli připraveni. Je to tak, můžeme se tady podívat na parkour, který se odehrává víceméně různorodným způsobem, Connor nikdy nevybírá předurčenou animaci a vždycky se používá určité, řekněme, tady vidíme, že zase na nás chtějí střílet a já si tady vezmu, tak nevezmu. To byla jedna z bomb a teď vidím, že už po mě chtějí střílet. Jinými slovy, bomby zůstaly z Revelation. Je to tak. Další léčka. Je to k neuvěření, ale v New Yorku prostě nemáte pokoj. Ano, možná jsem vám to neřekl, ale v současné době se nacházíme v New Yorku, protože řekli jsme si, že Boston už všichni viděli křížem krážem, tak se podíváme na New York, proto jste možná viděli, když jsem běžel takovýma rozvalinama. Jedná se o vyhořelou část města, kterou určitě znáte po velkém požáru. Neřeknu vám, jestli zjistíte, kdo za tím opravdu stojí, je to jedno z tajemství, které budete odhalovat během putování vlastně s Connorem a během řešení příběhových aktivit. Ale rozhodně musím říct, že překvapení najdete spoustu, překvapení, které jste určitě neviděli. Jako dobrá otázka, třeba překvapení, mě zajímá, dá se Connorovi sundat ta hoodie? Vlastně hoodie se automaticky sundává, když jste na svém statku. To už jsem zjistil, nemáte na to tady žádné speciální tlačítko, pokud jste řekněme v bezpečí domova, jak tomu říká Ubisoft, tak vlastně tak si ji automaticky sundá, protože tam Connora všichni znají a tam nemáte nepřátelé. Určitě se tam podíváme, abyste viděli, co to ten statek vlastně je. Možná jste si všimli, že přes nižší překážky, jako je plot, malá silová stěna a tak, se Connor lehce dostane parkourovýma pohybama. Je to vlastně přesně to, o čem jsem mluvil. Stihl jsem včas stisknout tlačítko manuálního skoku a Connor se zkrátka přes překážku proplachtí. Můžeme si to tady náramně ukázat na tady tom plotu. Ale možná bych se měl napřed zbavit. Tady té kupy vojáků, jak dobře vidíte, je tady opravdu spoustu vojáků. Polovina z nich střílí, polovina z nich jde po Connorovi a chce to cvik všechno vychytat, protože je to opravdu těžký. Jedna z dalších otázek je, zda Connor může obchodovat, můžeš tady koupovat nějaký věci v obchodech, můžeš možná kupovat i ty obchody, můžeš tím zlepšovat samozřejmě to město, nebo to nezůstalo? Obchody bohužel kupovat nemůžete, ale co se týče statku, tak tam vlastně postupně nazbíráte lidi, kteří... Tady vidíte, že jsem čornul nepříteli sekerku a teď ji používám pro další souboj, aniž bych nějak přerušil svá komba nebo pohyby. Tady už vidím, že zase se schystali vojáci útočit, já tady radši uskočím, dobře. Tak vidíte, musíte v boji být absolutně neustále v pozoru, protože teď mě chytli, já nemůžu nic udělat, super. Musíte být absolutně neustále v pozoru, protože prakticky neustále se něco děje, nikdy nevíte, kdy po vás budou střílet, odkud, takže musíte být prakticky... Teď nevím, co se stalo, a? Samozřejmě se nemůže stát... Respektive samozřejmě se může stát, že zazlobí kamera, s tím bohužel nic nenaděláme. Jeden z dalších dotazů je, zda je možné námořné bitvy jako zažívat kdykoliv? Ano, jsou to vlastně
Loď je ve vašem vlastním přístavu plně k dispozici, můžete s ní kdykoliv vyplouvat a vlastně na pobřeží východním oceánu máte k dispozici spoustu misí, které se postupem časem postupně odemykají. Určitě si je ukážeme, nebojte, vyrazíme i na vodu. Tady napřed musíme skoncovat s mým četným zástupem fanoušků, kteří ne a ne odejít bez autogramu. Tady vidíte, že stačí, abyste se jednou snažil zaútočit na tady toho speciálního vojáka obyčejným způsobem a i nedostanete přes frňák. Musíte zkrátka vědět, kdy přesně koho sejmout a jakým způsobem, jinak si moc neužijete. Tak tady vidíte, že po mně zase chtějí házet bomby a já se zdekuju. Tady můžete vidět, že už jsme utekli z centra města, teď se vlastně blížíme na hranice města, pokud budete běžet ještě dál a ještě dál, dostanete se k nahrávací obrazovce a samozřejmě frontíru. Tam ale to prozradě, jak je to s rozlehlostí právě mapy. Dříve to bylo tak, že jsi dostal opravdu třeba na kraj toho města a třeba do Forly už si musel, víš co, se přesunout ve dvojce. Tady si jenom vytáhnu šipku, ještě jste ji neviděli, takže jasně. Si ji ukážeme v akci. Jau. To musel... Au, co děláš, chudák? Jako myslíš si, že si to fakt jako zaslouží? Hele, myslím, že jo. Potom co mi udělali. Šipka, kromě toho, že ji můžete kdykoliv používat, slouží i ke kombům, pokud vlastně tady můžete vidět, že jsem i hned po dokončení komba dodělal posledního a teď to vypadá, že jsem si odemkl achievement a... Vezmu si tady Tomahawk. Tomahawk jste ještě mám pocit neviděli. Lenuška28 se nás ptá, jak je to s bugama ve hře, jestli jsou opravdu tak jako strašné, jestli je to s nima jako... Moment. Jo, až tak strašné. Jak jsme říkali ze začátku, tak vůbec. Co se týče bugů, tak tam skutečně nějaký jsou, ale to z toho důvodu, že my hrajeme review verzi a retailová verze, takzvaně do obchodu, která přijde vám, tak ta už je víceméně bez chyb. Ano, je to tak. V finální verzi už prakticky nenarazíte na chyby. A i v té debugové verzi, respektive v retailové verzi, v review verzi, jsem nenarazil na spoustu chyb. Opravdu Ubisoft udělal skvělý kus práce, aby bych chytal takový ty nepříjemný bugy, jako je tancující voják ve zdi nebo další šílenosti, které si pamatujeme z předchozích ročníků. Takže opravdu můžete si být jistí, že ta hra je vypiplená ze všech Assassin's Creed aspoň asi nejvíc. Tady vidíte plakát, že už mě hledají, slouží ke snížení sledovanosti. Pokud to strhnu, vidíte v levém dolním rohu vedle zdraví mi blikají tři takové křížky. Teď už mi blikají dva a pokud najdu někoho, koho budu muset podplatit, anebo... Zabiješ toho, kdo tě viděl. Kdo mě viděl, tak se to změní na inkognito, což se zatím nestalo, ale já se toho nebojím, protože já se můjím prát. Tady vidíte, tady můžu zatím... Hele, zadrž, promiň, já jenom v rychlosti se ještě dostaneme k divákům, protože nám píšou zajímavé dotazy. Honzikis chce ukázat mapu. Ukážeš nám mapu? Určitě, můžu to udělat. Speciálně jsme vlastně využili trochu dřívější nahrávací pozici, abychom vám neukázali úplně všechno. Toto je tedy mapa New Yorku, respektive její část, protože tady to všechno je ještě uzamčený, abyste neviděli úplně všechno. Pokud se trochu oddálím, tak tady vidíte vlastně mapu východního pobřeží. Je tady New York, je tady Boston, je tady vlastně Frontier, neboli příroda, velký kus, kde máme v současné době příběhovou misi, ale tu samozřejmě plnit nebudeme. A máme tady náš statek, kde máme taky přístav. Pokud se tam zblížíme, tak tady uvidíme, že máme různý východy do přírody. Máme tady bod pro rychlo cestování, jelikož mapa je obrovská, tak tady máme naštěstí už způsob se rychle přesunout. Ne všichni chtějí na koních půl hodiny jet z jednoho konce na druhý. A jak jsem dobře pochopil, tak můžu si vybírat jakýkoliv bod té mapě. Můžu to procházet celý. Ano, pokud vidíte tady značku Fast Travel, je to bod, kam se můžete transformovat, ať jste kdekoliv. Samozřejmě musíte tam napřed dojít pěšky, takže ten systém prozkoumávání prostředí a celého světa zůstal, protože tam, kam se chcete přemístit, napřed musíte dojít. A to se opravdu vyplatí, protože úplně celý prostředí je plný pokladů a různých unikátních předmětů, které vám pak lidé, kteří k vám přijdou na statek, ze kterých vám pak mohou ukovat nové brnění, udělat novou zbraň, kterou nekoupíte nikde jinde. Takže prozkoumávání prostředí je tedy klíčem a určitě vám zabere ještě hodiny času navíc.
Další dotaz. Honza s 4000. Já se omlouvám, že možná budu slyšet blbě, ale já se musím odklonit od mikrofonu, jak to nepřečtu, takže budu řvát. Ahoj Fiolo, Mendisi, mám jeden alespoň pro mě důležitý dotaz. Všichni víme, že v AC3 lze lézt po stromech, ale jak je to vyřešeno po ovládací stránce? Dělá Connor přesně to, co chcete, nebo si prostě skáče jak chce? Snad mi rozumíte. Tak myslím, že si to můžeme i náramně ukázat. V New Yorku už jsme byli dostatečně dlouho, takže se rovnou vydáme do, řekněme, do Frontieru. Tady skočíme dovnitř a tady vlastně se můžeme převtělit do nějakého, skočit do nějakého bodu. Bohužel nahrávací obrazovky jsou docela časté během misí, během samozřejmě přeskakování, nejsou úplně extrémně rychlé, i když myslím, že to je dáno konzolovou verzí. V době, kdy bude Assassin's Creed nainstalován na počítač, myslím, absolutně nebude problém s délkou nahrávacích obrazovek. Je tady další, zpověděl jsi to? Ano. Dobrý, já jenom... Je tady další totiž otázka. Můžete ukázat menu, respektive je k dispozici virtuální výcvik jako v Brotherhoodu, ptá se Wifinus. Bohužel na výcvik jsme nenarazili, možná si Ubisoft řekl, že výcvik bude dostatečný za celých 6 kapitol, kdy vlastně s Connorem vy společně vyrůstáte, sledujete jeho dětství a mládí a tak dále. Tady vám můžu ukázat vlastně, pokud skočíte do menu, tak tady má... tak tady máte vlastně Animus Training Center, ale pokud tam vyjdete, uvidíte, že vlastně se jedná jenom o statistiky, žebříčky a manuál, nic, co by bylo vlastně interaktivní. Jedná se vlastně o takový centrum jednotlivých statistik a všeho vlastně sleduje vám to naprosto všechno, jak můžete vidět prostě. Jinými slovy, máte tam ještě leaderboard a tam zase jde o to, že celkově se snažíte dosáhnout všech těch vlastností, které vám jakoby ty vývojáři dali. Čím více toho uděláte, tím máte větší synchronizaci a samozřejmě lepší skóre, co se týče jakože dohrání té hry. To je celé tréninkové centrum. Je to tak. Teď vidíte, že jsem dorazil k ohništi. Pokud vidíte ty kroužky nad hlavama, vlastně kdykoliv přijdete k nějakému seskupení lidí a stoupnete si mezi dva lidi, tak jste automaticky schovaní, jak vidíte tamhle bliká zelené kolečko v dolním levém rohu. To znamená, že jste schovaní a že vás nikdo nenajde, i když by vás hledali hned vedle, což je trochu divný, ale tak je to hra, že jo? Děje se tak absolutně všude a... v mnohých místech Connor začne dělat to, co vlastně dělají lidé kolem něj, takže pokud někdo nakupuje, tak Connor začne se dívat na jablka a pokud někdo sedí, tak si Connor dřepne vedle něj, v tomhle případě teda ne, protože zase začalo pršet, to je hrozný, nemáme tady chvíli klidu, tady si pohladíme psa. On se dá fakt takhle pohladit, jo. Má Connor nějaké bratrstvo, stejně jako to bylo v Brotherhoodu a Revelationech? Ano, je to tak, pokud se podíváte na do pravého dolního rohu, vidíte tam takový malou ikonku bratrstva. V současné době tedy nemám žádné bratrstvo, protože jsem je poslal na určitá zadání. Vlastně můžete je posílat, aby ochraňovali dodávky vašich surovin, které vlastně je to dřevo nebo... kožešiny, které můžete poslat do měst, aby se tam prodali. A samozřejmě všechny ty vozy musí být chráněny, protože Frontier je nebezpečný a může na ně někdo napadnout, takže teď vidíte, že nemám bohužel nikoho na pomoc. Ale to ani nepotřebuji, protože Connor je řádně nabušený. Tady další dotaz, nebo respektive do proky nás žádá. Ukážete nám Desmonda, Fiolo a Mendisi. Tady jenom taková věc, to Desmonda vám možná ukážeme úplně na závěr, až skončí stream, jakoby toho, co půjde do archivu, protože jsme slíbili, že nebudeme spoilerovat nic z hlavního příběhu. A Desmondová část je ta jedna z nejspoilerovatějších věcí, kterou můžete ukázat, takže jinými slovy, teď ne. Mohu, pokud vidíte, tady vlastně... Ubisoft udělal jednu skvělou věc, už pokud budete lézt po skalách a dalších místech, tak nikdy nenajdete vlastně předem předdefinované plochy, takový ty svítící lišty, který doslova křičí, tady můžeš lézt. Pokud se podíváte na skálu, tak je docela i těžké uhodnout, kde přesně můžete lézt a kde ne, i když vyloženě skaliska a různé úskalí tam vidět jsou, ale to je jeden z kroků dopředu, díky kterému můžete vlastně lézt prakticky kamkoliv. Tak teď jsme se vydali do přírody. Jak vidíte, pokud se podíváte po lese, tak ty větve jsou až náramně rovné. Což znamená, že... Dá se po nich lézt. Jako lézt, jo.
Samozřejmě to tolik nebije do očí naštěstí, ale je opravdu vidět, kde můžete lézt, kde už nikoliv. Tak pojďme, tohle je jedna otázek. Tady, rozhodně si tady vylezeme někam. No tak, tady ne, tady ukázal, ne. Teď si musím, tady bohužel teda nemůžete vylézt na úplně jakýkoliv strom, ten strom musí mít takový malý větvičky, které jsou samozřejmě vidět. A takhle v přírodě, když máš třeba ty skály, lze lézt třeba tamhle po té skále úplně vepředu, nebo ne? Pokud má specifické místo, kterého bych se mohl chytit, což... Je tam ten bod, prostě vyrytej. Vidíme tady jelena, toho bychom mohli využít. Určitě. Hodně lidí si přálo vidět právě luk, tak doufám, že to ukážeš. Vezmeme si luk a budeme hezky potichu, protože jsou to pěkné svině a slyší úplně každý šťuch. Když po tobě... Tady vidíme dokonce druhý jelen. Když po tobě křupne větvička, tak utečou. Tak větvička naštěstí nekřupe. Budeme potichu. Moment. Tady vidíte, že jsem ho sundal jedním úderem. Tamhle vidíme hned liška, která si možná půjde pro moji kožišinu. Ano, je tady maximálně neutrální, je tady maximálně živý svět, takže se může stát, že prostě přijde medvěd, sežere vám vaši kožišinu. Ale tady koukáme, že kožišina lišky je opravdu vzácná, takže toho využijeme. Teď víte, že jsem se netrefil, musíte držet zaměření, aby chvíli... Tak já nevím, co se stalo, už mě to nebaví, takže si pro ní hezky dojdu. Podívám si, jestli se tady může někde dostat. Tady často najdete na stromech takovéhle plošinky, což jsou místa, kde můžete stát a vlastně mít mnohem... Vidíte, že se mi vyplašil, ale nakonec jsem to trastihl. Takže si pro ní dojdeme. Jak to je s útočením jakoby od zvířat na tebe. Teď třeba teď ty lovíš, může se stát, že tam opravdu jako na tebe naběhne medvěd z ničeho nic a bude tě pokud opravdu jenom jdete přímo. Teď tady vidíme. Nebo vlci, co, ano, nebo lišky, nemůžu zaútočit. Nezaútočej? Lišky ne, ale medvědi, dokonce i velcí jeleni a vlci typu vás jdou prakticky hned. To je jedno z nebezpečí přírody. Tady můžete vidět, že taková vyšší tráva, pokud do ní jenom vejdu, tak konor se automaticky schová. Děje se to tak prakticky ve všech vyšších porostech, což znamená, že se můžete schovat prakticky kdekoliv. To slouží nejenom během misí, abyste se potichu dostali někam, kam musíte, ale také během lovu. Mm-hmm. Tady pokud zapnu orlí vidění, můžete vidět, že svítí to místo, kde se můžete schovat. Tamhle třeba jde jelen, já ho vidím. Tamhle jde další z téhle jelen. Pozice tedy jelen tě nevidí. Ne, mohu rychle jakoby vybafnout, střelit lukem nebo tak. Tady pokud se podíváte do inventáře, tak tady máte kromě bomb, jedovatý šipek, samozřejmě i například návnadu. Pokud návnadu a speciální past na zvířata. Pokud například vezmu návnadu, trochu se mi nelíbí, že pokud vidíte tamhle dole inventář, musím si ji jakoby vzít do ruky, čímž se mi neutralizuje ta zbraň střelná, kterou jsem tu dobu měl. Každopádně pokud takhle přijdu na kraj a hodím návnadu, tak se může stát, že to přiláká nejbližší zvěř. Bohužel tamhle ta liška byla příliš daleko. Ten šíp není pro ní určený. Je to tak. Možná jsem vám to ještě neukázal, možná se mi to povede, pokud najdu nepřátele někdy pod stromama. Jsou tady docela časté hlídky v přírodě, což takže je to dost možné. Například prakticky jakákoliv zbraň má několik druhů použití. Šipka, to můžete ze stromu vystřelit a udělat takový ten rádoby amatérský seskok dolů, přičemž pověsíte nepřítele, ale můžete na tom stromě taky zůstat a toho nepřítele přidusit. Vlastně prakticky každá zbraň má několik způsobů použití. Teď nevím, jestli tady najdeme nějakého nepřítele, myslím, že jsem se zrovna teleportoval k mojí rodné vesničce, kde je relativně klid, ale podíváme se na mapu. Podíváme se na mapu a... Je tady dobrý dotaz ještě od FPS Russia. Jak je to s kvalitou masa nebo poškozením, když jej zabijete? Jestli se musí nějak dobře zabít, aby to kupující vzali, nebo je to jedno? Ano, musíte to zabít, v závislosti na tom, jak kvalitně a rychle to maso zabijete, se odvíjí i cena. Pokud dokážete, jak jste viděli, sejmout jelena na jednu střelu potichu, tak je to samozřejmě nejvyšší možná kvalita kožichu. Pokud na vás dvakrát narazí jelen, bude se vás snažit sejmout a vy vykucháte skrytou čepelí, tak samozřejmě ta kvalita kožichu bude mnohem nižší.
U některých obchodníků naleznete i specifické úkoly, že například kvalita kožichu nesmí klesnout pod 60%. Tady ty vyloženě rádoby malé synchronizace můžete zažít prakticky u všech. Všichni, kdo vám něco zadávají, mají své vlastní potřeby a pokud je nesplníte, tak se třeba nic nestane, ale dostanete méně bodů, menší synchronizaci, méně peněz a tak dále. Vifinus se ještě zároveň ptá, jak je to s přechodem mezi ročními obdobími. Když třeba může se stát, že teď jdeme po tom lese a najednou začne sněžit? Bohužel přechod mezi ročními obdobími je striktně dán příběhem. Uh-huh. Během toho příběhu se to vymění hned několikrát. Budete mít léto, zimu, podzim, léto, zimu a tak dále. Takže si toho užijete víceméně tak na středně. Ukážeme lidem dneska je zimu? No, myslím, že to není možný, protože já jsem uložil jenom nejpozdější pozici, kterou jsem měl ve druhém dohrání a nemůžeme skočit nikam jinam. I když, pokud tady se podíváte, máte tady zápis vlastně DNA tracker, což jsou všechny mise, co jsem do té doby odehrál, všechny sekvence. Pokud se dostanu do nějaké sekvence, kde bude zima, tak samozřejmě ji můžu, jak vidíte, hrát znovu. Ale jedná se o příběhové mise, takže pokud bych spočil do nějaké mise, tak je možné, že bych něco naspoileroval minimálně i názvem úkoly nebo něco takového. Ale taky tady... Můžeme se pokusit prostě jenom skočit do mise, nedělat tu misi, abyste viděli prostě jenom tu přírodu. Není to teď důležitý. Pojďme pokračovat tom, co máme naplánovaný a potom třeba na závěr to můžeme zkusit, abyste viděli sníh. Teď vidíte, že je teda noc. Počkej, přirovnej sníh ke Skyrimu. Je lepší nebo horší? Takhle, ten sníh, to je úplně nová plejáda animací pro Connora a pro všechny ostatní, jako kdyby se ten svět trochu měnil. Pamatuji si, že když poprvé vlastně nastane zima, což je relativně brzy ve hře. Tak si prostě všimnete, že je najednou všechno jinak. No, jako vidíš se, víš? Ne? A protože ty jsi stál, víš, tak aby si s ním mohl mluvit. Ale... Každopádně uvidíte, že je všechno jinak. Connorovi trvá, než se prostě z toho sněhu dostanete, nutí vás to jít do stromů, minimálně teda v přírodě. Jste mnohem pomalejší, ty útěky jsou mnohem těžší v přírodě. Mm-hmm. A vlastně je to úplně nový zážitek. A je to opravdu nový zážitek, protože se mění nejenom zbarvení, tak tady vidíte, že si můžu prostě doběhnout vyloženě, pokud se nechci teleportovat, můžu doběhnout do svého statku, kam se teď vydáme. A mění se i styl hry, protože sněhové vlastně závěje slouží taky částečně jako místa pro schování. Tvůj statek, když jsi to tak hezky načal, je to něco, jako bylo v Brotherhoodech? No, nemůžete tam vyloženě nic stavět nebo prostě vylepšovat domy a tak dále, tak tady vidíte, že už... Takže nemám... žádný Monte Regione, jo? Ne, tady vidíte, že už teda nemám kapucu. A, fešák. Když vešel do statku. A každopádně tady jenom nacházíte různé lidi po světě, které potřebují zachránit a vy je pozvete k sobě do statku, pokud jsou náhodou v nebezpečí. Většina teda souhlasí, někoho musíte přesvědčit a... Oni se pak tam usídlí a dělají pro vás různé činnosti. Někdo dělá dřevo, někdo sudy, někdo hlídá přístav a tak dále. Naprosto všichni vám něco vyrábí a vy tomu pak můžete prodávat v městech. Takže kromě toho, že se vám z toho plní kasička, tak ještě dokážete vlastně všude možně v přírodě najít různé spisy, které po částech prozradí, jak ukovat nové brnění, jak udělat nový meč a tak dále. Mm-hmm. A oni vám to udělají, takže oni vlastně mají nezastupitelné místo. Tady jenom ještě k chatu, nepište nám víckrát ten dotaz, snažte se to psát jenom jednou. Já skutečně se snažím a dělám, co můžu, je vás hodně, kteří píšete, takže omlouvám se, pokud něco zapomeneme. Každopádně se budeme snažit vám zodpovědět na všechno, co vidíme v chatu. Pokud to jednou za 10 minut napíšete znova, stačí to, nemusíte to kopírovat pod sebe, jako třeba Honza 5000. Já bych chtěl jenom upozornit a požádat ho, aby se tímhletím způsobem nezabanoval, protože tým Indiana samozřejmě sleduje ten chat a oni takovýhle lidi banujou a naším cílem není, abyste měli zakázáno psát do toho chatu. Takže jenom prosím, abyste to pochopili a díky za to. Tak tady vidíte, že jsem slezl prakticky příkrý sraz jenom tím, že jsem tam prostě viděl díru ve skále.
který jsem myslím, že zrovna došel k jednomu ze statků, kde bydlí dřevorubec. Prostě tady se oni opravdu zabydlí, máte tady vlastně ty lidi, můžete si s nima promluvit, máte tam manželky, které neustále nadávají a tak dále. Teď nevím, jestli je můžu zavítat, protože je noc, nemůžu. Taky jedna z dalších dobrých otázek tady byla, jak je to s frame ratem na Xboxu. Jak můžete vidět právě teď v našem streamu, tak frame rate v podstatě neklesá. Ta hra je hodně vyladěná už týhletý review verzi. I na to, jak je ten svět rozsáhlej, i loadingy, vlastně načítání toho světa jsou poměrně rychlé, že jo? Opravdu jsem nezažil žádné sekání výrazné ani při zběsilých honičkách a tak dále. Jako nikdy jsem nenarazil na žádný problém. Tady vidíš, že při sprintu můžu vlastně pohybovat kamerou absolutně volně, což je velký plus, protože máte mnohem větší přehled o tom, co se děje. Kam teď běžíme? Tak teď běžíme na statek, tamhle vidím, že prostě jezdí různý lidi, to jsou vlastně naši kolegové a statkaři. Jak je to s koňmi? Protože v Revelationu se toho zbavili trošku tvůrci, v Brotherhoodech to tak dávali. Tady kromě toho, že můžete osedlat jakýhokoliv koně, samozřejmě můžete čekat, že náhodou vedle bude stát majitel, začne řvát a zhodí vás z koně, to se mi stalo taky. Tak tady pokud se podíváte do inventáře, máte tady vlastně možnost zapískat na koně. Bohužel tedy opět musíte toho koně vybrat jako zbraň, pak zapískat. Jak vidíte, můžete tady toho koně přiřadit k určité volbě. Ano, k rychlý volbě, což je asi ideální, pokud chcete rychle koně. Mm-hmm. Takže prostě teď mám vybraného koně, zapískám, přiběhne. A už tam je, tyjo, Zoro. Tak bohužel, ale jsem to udělal docela brzo, protože tady už je můj statek. Tak to nevadí, aspoň odpověděl si horlivý dotazy. Ukažte koně, no tak jsme ho ukázali. Můžeš dojet i po schodech nahoru? Tak samozřejmě. To samozřejmě můžeme vyzkoušet. Já vlastně s koně můžu jezdit kdekoliv, kromě dveří. Tak tady se můžeme pokecat s Achillem, což je můj mentor, ke kterému ještě v mládí přijdu a který mě naučí všemu, co asasínové ví. To je zajímavý, aniž by si moc spoileroval u Edzia, to bylo jednoduchý, byl to jakoby dědictví po otci. Ano. Jak to je u Connora? Je to taky dědictví s tím způsobem, nebo naopak pomsta, nebo? Connor vlastně přišel za Achillem. Teď doufám, že spí a není mrtvej. Ne, vypadá to, že spí. Jo, jo. Connor přišel za Achillem, protože vlastně zautočili na jeho vesnici, což jako bylo jasné, a on toužil nejenom po takové menší pomstě, ale nebudu spoilerovat, uvidíte sami víc, ale především po svobodě a potom, aby lidé byli svobodní a mohli vybírat sami svou cestu. A on prostě přišel k němu a řekl, že mi řekli, že mi můžete pomoct. On samozřejmě dostatečně zábavný je způsob, kterým se budete do jeho domu dobývat, protože on vás napřed vyhodí. Ale každopádně nebudu spoilerovat. Tady vidíte ekonomickou knihu. Můžeme se na to rychle podívat. Jedná se vlastně o ekonomický systém. Máte tady samozřejmě, jak vidíte, věci, které už připravili vaši statkaři. Máte tady možnost vytvářet nové věci a samozřejmě prodej. Teď vidíte, že můj konvoj byl napaden, což jsem nečekal. Doufám, že moji asasíni budou v pořádku, každopádně na to teď nebudeme mít čas. Můžete tady se podívat, že můžete nakoupit od svých statkařů vlastně prakticky všechno, ať jsou to byliny, nebo dřevo, nebo kožešiny, různé materiály, nebo můžete vy samozřejmě prodat to, co najdete všude možně po světě. A to můžete prodávat v obchodech, kromě toho, že si tím vyděláte, protože ty ceny jsou samozřejmě mnohem vyšší než ty, co vám dávají vaši statkaři. Tak kromě toho ještě dostanete slevy v těch obchodech, ve kterých něco prodáte, protože řekněme zub za zub, že? Takže se vyplatí rozhodně věnovat tomu víc času, prozkoumávat, kupovat a tak dále, protože pak dostanete mnohem víc. Teď, jak můžete vidět tady v zamlžené dálce, to je hrozný, nemáme sluneční počasí, buď prší, nebo máme mlhu. Jednou, když jsem jel v autě, víš, co byla mlha? Nepromiň, to byl fórek, blbej, já vím. Hele, je to úplně to samý. Ale tady vidíte naši loď. Trochu v mlze, ale myslím, že se vydáme na nějakou mořskou misi, co ty na to? Jo, pojďme to ukázat, ačkoliv teda lidi mohli... O, nádhera.
tam ten shooter, kdyby byl, víš co. Na námořní mise bylo to, co jste si i vy mohli zahrát vlastně tady v Čechách na Ford Games, nebo i na Game Expo, ne, na Game Expo ne. Na Comic Salonu, tam jsme to ukazovali. Je to tak. Takže... Ale viděli jsme jenom jednu misi, kterou už máme všichni odrkotanou ze všech stran, takže se podíváme na nějakou zbrusu novou. Tady pokud se divíte, co to je za ikonka, tak jedná se o jednoho ožralu, co tam neustále zpívá a řve, a pokud si s ním promluvíte, tak zjistíte, že on něco ví o pradávném pokladu. A pokud mu budete nosit různé vychytávky a serepetičky z měst, tak on vám postupně prozradí místo, kde se ten poklad nachází. A vy tam pak vyrazíte, bude to exkluzivní mise, respektive exkluzivní, bude to unikátní mise, kterou samozřejmě mají všichni, není to jenom pro určitou konzoli a tak dále. Tak tady vidíte našeho kapitána, vedle leží kniha vylepšení vyloženě vašeho korábu. Jsou dostatečně drahá, takže si opravdu musíte nastřádat její mění, abyste si mohli pořídit lepší kanóny a tak dále, ale budeme doufat, že na nás nenarazí nějaký ostřílení piráti a budeme to mít lehčí. Takže tady vidíte, že máme dostatečně dost misí otevřených ve volném oceánu. Máte tady mise, které vyžadují vlastně vylodění, máte tady mise, které jsou jenom na vodě, ale pustíme si tady něco jednoduššího, řekněme tady, nebo ne, řekněme tady, zní to dobře. A můžete si prostě kdykoliv začít misi, takže teď se vydáváme na moře, samozřejmě můžeme očekávat nový kabátek. Machine tady říká, Machine 78, že animace vody při plavání je stále teda jako špatná. Ano, musím uznat, že jedna z věcí, která mě hrozně iritovalo, je, že ta voda, pokud uvidíte teď uvidíte vodu v oceánu. Jako moře je v pohodě. Teď se podíváte, jo, ta voda je nádherná a až začne bouře, tak ta voda tady je bezchybná, ale co se týče vody všude jinde, tak je to prostě jako kaluž. Ono taky, ale když se podíváš, tak tady nemá žádný jiný objekty, než v podstatě jenom máš vodu a maximálně ostrov, kde je pár prostě věcí. Což si dokážu, že je limitace k té konzole. Kdyby takovouhle vodu dali i do jezírka prostě, tak tu chvíli... Už po mě šijou, si musíme soustředit. Aha, jinak tu chvíli by asi ta konzole nestíhala. Koukám, že ta akce přichází o dost rychleji, než teda v tom demu. Ano, je to tak. Tady vidíme dost velký koráb, na který bohužel naše přední děle nestačí, takže se otočíme a hezky ho očechráme salvou. Tak vidíte to červený, to znamená, to je to, že střílí po nás. Pokud chcete minimalizovat nebezpečí a poškození, tak se musíte vždycky při... Teda, děky. Tak musíte vždycky minimalizovat, tak teď si to hezky... Proč to nemáme v češtině? Už jsme to vysvětlovali, tohleto je redaktorská verze. Redaktorský verze nebyly v podstatě v češtině, takže... Teď vidíte, že... Vy to budete mít lepší. Teď vidíte, že už nás zaměřili, já se budu snažit vyrovnat. No tak... Tak, vypadá to, že jsme s tím skoncovali. Pokud tady vidíte, můžete se tady podívat, že máme různé druhy střel i do naší lodi. Jestli tady vidíte, na pravý kříž je vlastně nastaven speciální střela, která znehybní loď a dovolí vám se nalodit. Můžete tady všechny lodi zničit, ty větší se ale vyplatí zneškodnit, nalodit, protože na mnohých z nich naleznete poklady nebo opět unikátní předměty. Je to tady vlastně všechno o tom, jak vy se zařídíte. Tak si tady změníme střelu. Jdeme rovně. A tak, a střela. Tak, teď jsme vystřelili. Killerko se ptá, jestli ukážeme multiplayer, bohužel multiplayer dneska nemáme. Tady vidíte, že začíná zastavovat. Tak. No, dobrý, začíná zastavovat. Začíná zastavovat, já tady, bohužel tamhle je moc. Ale dobrá, jako soustřeď se na lodě, jo, ale je tady další dobrý dotaz od Honza se 4400. Další dotaz, když si vylepším loď, jako například nové děla, a vrátím se v příběhu zpět, přes menu do DNA menu, budu mít pořád loď novou nebo starou a odrbanou jako v té době. Pokud si dobře pamatuju, například v Revelations, když jsem se vrátil, tak jsem měl například nové brnění a tak podobně. No, pokud samozřejmě ukončíte misi a vrátíte se zpět, tak vás čeká... No, teď vidíte, že mě hezky sejmuli, protože se nevěnoval pozornost.
A tak jako zkus odpovědět, pak tě nebudu rušit. Ne? Tak samozřejmě, pokud se vrátíte do přístavu, tak ta loď je vždycky nová, nemusíte ji nějak opravovat nebo prostě utrácet peníze za opravy. Vždycky, když se vrátíte, tak je nová. Což platí samozřejmě i o oblecích, i o zbraních. Vždycky, když dokončíte nějakou sekvenci, ať už je to minimální mise nebo návrat domů, tak je vždycky všechno nový. Tady Zid padne, říká, mně se to nelíbí takový přesun, já to chci hrát ve středověku, víš co, jako chtít můžeš. Bohužel tak ten přesun tady samozřejmě my jsme chtěli hodně věcí, ale nemůžeme chtít všechno. Co jsi typoval, kde byla ta doba? Já jsem typoval třeba jako Čínu. Jako, já jsem typoval Čínu, ano. A nebo druhou světovou, jakože jsem si říkal, že až takhle by šli, jo. Nečekal jsem, že půjdou teda do Ameriky, když ta Amerika se, když se na to podíváte, ta se tomu přímo vybízela. Ta většinou zpracovávána nikde není. A to z toho důvodu, že se tam odehrávají teda fakt těžké věci, fakt zlý i věci. Je to tak, zažil si tam spoustu temných věcí, které asi Američani mít rádi moc nebudou, že? Je to tak. Ale myslím, že období americké revoluce se opravdu povedlo. Je tady dost brutální, temné, v New Yorku dokonce takové lehce apokalyptické díky tomu požáru. Takže se opravdu, a tady vidíme, že jsme konečně někoho potopili. Musíme na to postupně, protože musíte zrychlovat i zpomalovat v závislosti na tom, jak vidíte nepřátele, protože je to životně důležité. Razak se ptá, jestli v AC3 jsou nějaké sexuální scény. je Connor taky takovej jako Ezio? Budu muset asi zklamat. Protože Connor není milovník, ale... Nehraje v pornu, jo? Bohužel. Jak bohužel? To by se líbí Connor. No bohužel pro ty, co vyčkávají erotické scény, ano, samozřejmě. Ano, jasně. Ale myslím, že tady budete mít dost brutalit a řezání na to, abyste na nějaké erotické scény ani nepomysleli. Teď vidíte, že tamhle ten jeden koráb je totálně zničený. Můžete ho dostřílet, a nebo ho můžete nalodit, což se teď vidíte, že jsme hezky. Tady jenom Razak říká, ne Razak, omlouvám se, Lukinos. Ty námořní bitvy mi připomínají ten Defense v Revelationech. Nahrazuje to v podstatě to samé a jsou to povinné mise? No ano, nejsou to samozřejmě povinné mise. Povinné mise na moři budete mít jenom několik, ale musím uznat, že je to mnohem, mnohem zábavnější než Tower Defense. Tady je ovládání opravdu skvěle vychytané a je to prostě zábavné. Ale řekl bych, že opravdovou náhradou Tower Defense jsou spíš speciální forty, které se určitě ukážeme, které jsou roztroušeny po celém světě. A ty musíte vlastně zneškodnit kapitána, pověsit svoji vlajku a pak vlastně se vám to otevírá i jako... Teď vidíte, že se přibližujeme, ale bohužel teda tady nemůžeme nalodit. Ale jenom zneškodnit, protože to byl prostě úkol tady té mise. Mnoho lodí můžete i zneškodnit a pak se na ně nalodit. Tady to možné není. Takže hezky to děláme. A je to. Pokud vás zajímá, jestli v tady tom fešnom modrém oblečku můžete běhat i normálně, nemůžete, ale opravdu velmi podobné zbarvení si můžete koupit v obchodě, akorát místo čepice budete mít speciální kapucu. Prostě námořní kroj, to nemůžeš jako chtít, aby si s tím běhal normálně po městě. No a tady vidíte, že jsme splnili vlastně úkol a můžeme se vrátit do přístavu. Další dotaz měl například Tobinka, zdravíme. Tobinka se ptá, zda v Assassin's Creed 3 jsou stále nějaké glyfy, nebo respektive logické hádanky. Není samotná, samozřejmě spousta z vás se na tohle ptá. Logické hádanky, ať už z Desmondovy části, nebo právě z Connorovy části. Hádanky, jaké známe z předchůdců, zmizely, ale máte tady další takové záhady, které nebudu určitě odhalovat, protože se jedná takový příjemnosti, které asi odhalí každý sám. Byl by to moc velký spoiler, jo? No moc velký ne, ale řeknu jen, že tady narazíte na Benjamina Franklina, který vlastně po vás bude chtít, abyste našli ztracené listy jeho almanachu, které poletují všude možné po světě a po městech. A ty vám odhalí pár věcí, které byste nečekali, ale víc už radši neřeknu. Jasně, jasně.
Co se týče toho kroje celkově, je tady něco, jako když jsi hledal Altairovou starou zbroj, je zde možnost právě, aby třeba... Ano, je tady speciální zbroj, kterou jsme možná měli možnost vidět na artworkcích, která má na sobě vlastně vlčí kožich a tak dále. Mm-hmm. To je jedna ze speciálních zbrojí, kterou budete moci najít. Přidává ti obranu? Ano, jako ano, to má určité specifické vlastnosti. Ale... To je super věc, že se toho drží. Nyní se vydáme do Bostonu. Výborně, a v Bostonu bychom si hlavně mohli ukázat nějaký ty obchody. Máš zaprvé, to tam nějak vyčekovaný? Určitě obchody a samozřejmě se podíváme na Fort, což je vlastně mm-hmm. taková obdoba Tower Defense, která je ale mnohem více akční a ve své podstatě i vlastně asasínská, protože se tam musíte plížit, musíte odstranit určité nepohodlné osoby, zneškodnit zásoby střelného prachu, pověsit to v vlajku a pak vlastně to váš fort. Nemusíte to naštěstí opět bránit, úkolem je jenom jej získat pro povstalce. Ale jinak je to samozřejmě mnohem zábavnější, než stát na střeši a koupat. Kapo se ještě ptá zpětně vlastně k lodím. Když pojedu dlouho dopředu, tak v podstatě, Kapo, máš pravdu, v podstatě se ti resetne hra, desynchronizuješ se. Nesmíš zajet úplně za mapu, máš vždycky vyhraněný region, kde ten souboj probíhá. Není to tak, že by to bylo něco jako ten Frontier, kde si můžeš jen tak plout. Bohužel volně plout nemůžeš, ale kdykoliv se najde mise, tak ta volnost je dostatečná na to, abyste prostě pluli a nemysleli na to, že narazíte na nějakou. Teď už vidíte, že tady už nemáme Brity, takže což jenom dokazuje, že Connor bude bojovat jak s Britama, tak s Američanama, tak vlastně s kýmkoliv, protože on je za spravedlnost, on není vyloženě za někoho. Zkrátka je šedej, on neuznává černou ani bílou. Ano, když je to tak. Z něho blbě. Zrovna jsme spojili s Amerikou. Není to rasista, každopádně. Samozřejmě on bojuje jenom za spravedlnost a za správné postupy, za které myslí, že jsou správné a v závislosti na tom pomáhá lidem. Jinak je mu jedno, koho vykuchá, tak řekněme si, že možná si tady na někoho posvítíme. Podívám se, co tady je. Je možné mít víc lodí? Sorry, že se ještě vracím, ale oni mají komentář, víš co, o tom loď máte jenom jednu. Jenom jednu. Je to tak, loď máte jenom jednu, ale myslím, že toho bohatě stačí, protože budete mít co dělat i tak. Se tady podíváme, jak se umějí prát Britové, už jsme viděli, takže se podíváme, jak se umí prát. Tady jenom ještě další věc, co se týče hudby. Už jenom při tom souboji, jak se ta hudba změní a jakým způsobem provází toho hráče. Chybí ti Jasper Kidd, nebo si někdy úplně zapomněl? Musím říct, že ten soundtrack k Assassin's Creed 3 je naprosto skvělý, však jste určitě slyšeli úvodní téma, které je podle mě dokonalé. A musím říct, že si absolutně nestěžuju, protože hudba tady je odvedena skvěle. Tady vidíte, že už po nějakých jenom střílek. Ještě chci vyřídit ty poslední dotazy. Dotazy vlastně k té námořní bitvě. Tam ještě Flair se zeptal. Doufám, že to je Flair. Amen. Blbý, když mi to zmizelo. Tady nám zůstal jeden chudák, který ho doděláme. Zkrátka, co znamená na tom kompasu, taková ta zelená linka, to je směr větru, kde ten vítr ano, se umější. Ano, je to tak, protože musíte hlídat rychlost a napětí plachet, protože se můžete kvůli tomu hodně těžko pohybovat. Teď jsem si tady upustil mušketu, teď si ji zase vezmu, abyste viděli. Ty jsi upustil, aby si mohl strhnout ten plagáč. Bohužel to nemohl strhnout druhou rukou, ale co se dá dělat. Tak to je trochu blbý, ale... Já vám tady ukážu, tak ještě upustíme ještě jednou. Tak jo, strhni to, že jo. Dobře, teď už jsem inkognito, když vůbec nevím, proč jsem to dělal, když jdu stejně nakuchat nějaký nepřátel, každopádně dobře. Teď uvidíte, že vlastně některá komba s mušketou jsou dostatečně brutální. To je prase. Tak tady vidíme nějakou hlídku, kteří vůbec neví, co se děje. Takže toho využijeme. Nadá, takže ty jsi ho prostřelil. Ano, je to tak. Super. Sakra. Za to máš i achievement, takže gratuluji. Ty jste koukali, že po mě stříleli. Jak můžete vidět, mušketa je řádně pomalá. Ale na druhou stranu má svoje výhody. Sakra, zase po mě stříle. Tady roli CZE celkem naráží
na linii jakoby spoiler, ale já myslím, že to je asi jasný. Otázka, je tady Connor nějak příbuzný k linii Auditore, nebo je to vůbec záznam Desmonda, jeho bývalý DNA? Tady už jenom k tomu, že... Já doufám, že nese mi koně, dobře. No, samozřejmě absolutně všechny linky jsou tady propojeny, takže... Jak to, co jsem dobře pochopil, tak ani v Assassin's Creed 2 to nebyla přímá linie Desmonda, ale jakoby potomek jakoby dá se říct, že se to přenášelo skrze více do lidí, že to není přímo, že by to byl ta přímá linie, takže i zde je asi nějaký způsob odklonění, přeci jenom Connor. Určitě, asi odklonění tu je. Connor nebude asi z Itálie, jakoby mít nebude předky, z Itálie, takže... samozřejmě se jedná jenom o... Jak vidíte, můžete tady haštěře se zbraněma, když zrovna není nikdo okolo. Zrovna jsem si půjčil tady sekirku. Takže se podíváme, koho z ní můžeme... Koho si můžeme vychutnat, tady vidíte, že už nás hledají. Jde si ochočit psa, aby nám pomáhal při lovu? To je dobrá otázka. Bohužel to nejde. Zvypadne říká, že v Revelationech to vypadalo jako živější město. Skutečně ty americké města působí trošku víc uvolněně, jak jsem pochopil, i z toho, co jsem viděl doposud. Je to tak, je to živější, především je tam mnohem více lidí, což přidává na... No tady právě, ale on říká, že je míň z toho, co vidí, že jo? Rozhodně ne, vždycky to záleží na... Rozhodně to záleží na denní době, protože každý má svou práci, ale kromě lidí jsou tady i děti a zvířata, takže vlastně to prostředí je mnohem více zaplněné. Možná se to nezdá, ale věřte mi, je to tak. Pojďme konečně tomu obchodu. Je to tak, ty si ho právě jdu najít. Podíváme se. Jak můžete vidět, je tady obrovské množství různých aktivit. Napřed v tom musíme najít obchod. Je označen takovou ikonkou. Jakože obchod, ne? Ne, taková ikonka, kterou nemůžu najít někde. Jo, tady ho vidím. General Store. Takže si to hezky nakýpáme a proběhneme se tam asi pořádně ve stylu parkouru. Koukám, že tohle to se nezměnilo, to je vidět i... Zkrátka můžeš si dát značku kam chceš a ona ti to pak směruje z minimapy. Samozřejmě a vidíš to vlastně skrz všechno, tady vidíš, že tu ikonku můžeš vidět všude. My jsme tím začali jenom, aby jsme diváky ujistili. Funguje zde stejný princip, to znamená mapa je zahalená do té doby, dokud nevylezeš na nějaký vysoký místo, rozlídneš se. Je to tak, musíte tady vylézt, jak jste viděli vlastně na začátku, určitě musíte odhalovat postupně mapy. Buď chozením, anebo skokem, což se vám, díky čemu se vám samozřejmě odhalí mnohem víc, mnohem větší kus mapy, než abyste ho museli procházet. Pokud se tady podíváte, tak tady vidíte vlastně ty kousky domu, které můžete buď jednoduše přeskákat, anebo pokud budete tady, že speciální parkour tlačítko. Posleduj to. Tak vlastně jo. máte tady možnost vlastně skákat stylem, se stylem hezky. Jo. Což je samozřejmě na vás celé, jak budete skákat buď klasicky, anebo stylově. To jsem vlastně ukazoval ano, i před startem tohohle streamu. Mi Mendis ukazoval, jakým způsobem se všim dá skákat přes plot. Že on skutečně dělá různý takový tríčky. Není to jenom jedna ano, animace. Vlastně, můžeme si to vlastně, teď po mně někdo střílí, ale nevím proč. No evidentně nejsi vlastně, inkognito. No, pokud tady najdeme nějaký plot, a po kterým budeme běžet klasicky, tak ho samozřejmě proskáče, což už je známý z dřívějších dílů. A pokud bude včas stisknete speciální manuálové tlačítko, tak ho proplachtí takovým stylovým parkurovským způsobem. Bohužel se nám to jako nedaří, takže... Ale máme tady obchod, takže se tomu věnujeme. Obchod. A hned tě potom zaúkoluju další věcí. Máme použít asasiny, prej už je máš. Oni jsou celkem, víš co, no tak to je vnímavý. Super, jsem se ani nevšiml. Máš tam jeden ten, takže... A tady vidíte, že můžete všechno prodat, což se nám hodí, protože zrovna nedávno jsem si koupil nový vohos a nemáme tolik peněz. Trochu věci, které se mi nelíbily, musím tady ukázat jednu takovou docela zajímavou exkluzivitku ve střelných zbraních. Pokud se tady podíváte, máte tady takovou luxusní pistoli, která střílí všude. To je strašný. No, je to trochu strašný. Máte tady samozřejmě jednotlivé zbraně, kteří střílí jedním způsobem. Já mám například tuhle, která má dva barely, takže střílí. No, podíváme se na outfity. Bohužel, tady vidíte jenom debilní krabici, místo toho, aby tam byla ukázka. Jo. A jediné, co můžete vidět, je tohle bílej vohos s hezkýma červenýma pruhama. A než si to koupíš, tak nezjistíš, co to je. Což podle mě je docela
To je docela špatně udělaný. Hodně zvláštní. Čekal bych, že... Ne, ono je to pochopitelný, přeci jenom jakoby ty díly Brotherhood a Revelation se byly oddělený od tohohle. Takže víš, že to byla jako další nová hra, takže samozřejmě. Možná na to zapomněli. Jakože si řekli, prostě tam dáme krabici. Nevím, nechci je obhajovat. Já nevím, na co mysleli, každopádně. Asi na krabice, hele. Každopádně každá je úplně stejná, takže já nevím, jsi si jistý, že to není jenom chyba? Že to třeba retailová verze má opravený? Hele, jako musím říct, že si netroufám tvrdit, protože retailovku jsem zatím ještě v hlavě nedržel, no. Ale nemyslel jsem si, že by pár dnů dělalo takovou obrovskou změnu, místo toho by tam mohli dát nějaký obyčejný obrázek aspoň. Ale takže... hele, jako v klidu, jo, tady Toms říká, že mu to stačí, takže pohoda. A, hele, super. A Silentovi to připomíná Minecraft, takže já myslím, že jsou všichni spokojení, že pohoda. Tady vidíte, že už má vlastně mnoho koupených, takže si můžeme vlastně vybrat prostě nějaký jiný outfit, což jsem udělal, aby byla nějaká variabilita. Jak jsem pochopil mapy, tam si můžeš dokupovat, kde máš skrytý poklady. Samozřejmě je to tak. Poklady zůstávají? Poklady zůstávají a docela je budete potřebovat, protože... Jinak si nenašetříš peníze. Samozřejmě je to tak. Není to tady, musím uznat, že velký pozitivum je, že tady to rozhodně není tím stylem, který známe z dřívějška, kdy jste tam měli 100 000 ze své vily a už jste neviděli, kam ty peníze prostě spát. Tady si musíte vydělat prostě. Není to přehnaný? Třeba vím, že u Mass Effectu dvojky, já vím, že se to nedá porovnávat, ale tam naopak to bylo tak, že si musel fakt strašně dlouho dolovat z těch planet, aby si vůbec měl dostatek kreditů na to si koupit ty vylepšení. Že to no bylo... a štěstí není to tak extrémní, no, ale je to tak Mass Effectu 3 to zase bylo jako, že tam si ty peníze dostal tak jednoduše, že si koupil všechno, takže... Tady bych si chtěl koupit tady tu dřevěnou šílenost, ale bohužel mi na to chybí necelých 100 liber. Oni nechtějí takovouhle šílenost. Ne, a oni co tohle? Oni tohle vypadá zajímavé. Ne, oni chtějí po tobě, ne tuhle tu šílenost, aby si koupil ten jeden outfit. Ten jeden outfit? Tak ten už jsem si koupil, protože mám většinu koupený. Další. No. Tady máš Jameson nějaký outfit. Tady můžu ukázat. Aha. Takovej ninjovský outfit. Tmavej. Tak můžu se samozřejmě myslím, že to stačí, jako. Můžu se samozřejmě koupit i jiný, respektive ne koupit, ale oblest, protože už většinu mám. Vrakinos má dobrou poznámku, jako když je to v krabici, nedostaneš tu něco zdarma, třeba Tomahawk nebo tak něco. Bohužel. Takže tady jsem slyšel, že po ně chtějí Jamestown, což je víceméně klasický oblek bílej, jako známe z videí, akorát místo modrých čárek, tady máme červený vlastně. Proč ti nejde koupit asasinský outfit? Protože už ho vlastníš. Aha. Vlastně od úplného začátku. I když já si teď opravdu koupím tohle, protože jsem slyšel, no tohle, ukradu si někde 80 liber a pak si to koupím, protože jsem slyšel, že je to opravdu agresivní styl boje s těma tupýma zbraněma. Mm-hmm. Takže no každopádně teď můžeš okrást lidi, ne? Máme asasina. Samozřejmě, můžu okrádat lidi. Tak vůbec to bratrstvo. Jo, bratrstvo, takže najdeme si nějaký chudáky. Třeba dáme toho chudáka, ale teď koukám, že mě hledají, takže já budu opatrný. Jasně, opatrný, proto chodíš po plachtě. Zase to je jenom, že zapíská, udělá vů. Je to tak. To je super, jsem měl strašně rád. Mě to připomínalo takovou symfonii smrti potom. Tak tady se můžeš dívat, je označen. Zapískám. Šup. Tak napřed si počkáme, až dojdou blíž. Pojďte. Já se podívám, ano, je to tak. Tak jsem nakonec ani nemusel volat. Tak ale, to jsi to jako... Pro mě no, chlape, ututek. To jsi to divákům jako ukázal, jo. Já ho ružinu, ale počkej na mě. Uhněte. Co tady to za kreténa, co tady svítíš? Uhni. Chlape, počkej. A co si dělí se tě sami bojí, jak ty to vyděsil, jako on je do tebe naštvaný, protože proč jsi tam volal, vole? Hele, chlape, tady máš, hele, koukej, já si ti je. Ježiš, dva to. No, vydá. Vidíš to. Jasně, oni nemají svůj outfit zatím. No, tak mají, ale tady to je speciální chlap, to je takový řezník, který mi vlastně pomohl. Takže já si počkám, až si s ním poradí, podíváme se, jak to zvládne. Chlape, nedělej mi ostudu. Podívej se normálně na to, hele. Hele, já už se na to fakt vykašlu.
On se dokáže bránit dvou normálně. Ale koukni na to. Tak já ho dodělám. Tohle je nějaký vylepšený. Už jak nějaký říkám, na tady ty musíš se speciálními útoky, na ty jen tak nestačí. Že ty to máš už jako projetý, ty, on nemá ani šanci, ty jo. Ty si chtěl jenom popovídat, potřeba tě obejmout a ty prostě ho zabiješ. Dobrý. Jako ty souboje vypadají fakt dobře, že aspoň se u nich nenudíš, víš co. Mně se třeba stávalo u dvojky, že to prostě na tebe najeli a už si nevěděl, protože všechny komba znáš, jak už si používal jenom jedno vybraný kombo. Teď tě to skutečně nutí používat vícero komb, což je fajn. Sakra, teď vidím tady. Chytej ho, sakra. Je tý krve, to je hrůza. Já na ně zase měl vykašlu normálně. Oh. Já si je podám. Nemáš to moc vychytaný. Hezky, hezky jsi mě povodil, dobře, co chceš. Říkali jste něco? Jak je to celkově s animu synchronizací? Já jsem viděl i stav, kdy jsi měl normálně životy vlevo nahoře, proč tam jako nejsou? Vlevo nahoře? Ne. Teď je to už vlevo dole, úplně. No, životy jsou vždycky vlevo dole, tam nahoře se ti objevují jenom synchronizace, když určité plníš nějaké úkoly nebo mini úkoly během klasické hry. Jasně. Chytej, tak ne. Hele, prase. Životy se ti doplňují automaticky, koukám, že jo? Jasně. Já jsem ho chtěl pokrmit a oni mě prostě takhle vyruší. Za to dostaneš pořádně nakydáno. Hele, tak uvidíme co. Jsou tady zase frakce, které můžeš využít? Cože? Jestli jsou tady frakce, které můžeš využít, jako byly ty lehký divy. To už tady není, možná naštěstí, protože máš mnohem vlastně víc způsobů, jak zmizet nebo jak se krýt, takže možná ani už ty kurtizánky nepotřebuješ. Teď koukám, že ty super vojáci mě okroužili ze všech stran. Bomby, to nechci. Ženská ohní. Je super, že to vezmeš přes okurky. Ale jenom není nic lepšího než boty z bažin, že jo, kde si procházel před chvilkou, tak vymáchat v okurkách. Možná jste si všimli, že jsme ještě za celou dobu nenarazili na jediný otevřený okno, kterým bych mohl proskočit, respektive dveře. No, to chtěli taky lidi vidět. No, to taky hledám, takže budu chvíli běhat takhle po okapech. A uvidím, jestli tady nebude otevřený okno. Každopádně, co jsme se s Mendisem bavili, tak jsme se shodli na tom, že těch jakoby míst, kudy můžete proskočit a jakoby běžet, je skutečně málo. Takže to, že to bylo v trailerech, je hezký, ale skutečně využít to a najít to je hodně těžký. No, není to vyložení těžký, ale... No tak já vidím, že je, že teď. Tak tamhle například, myslím, že něco bylo. Ale v době, když jsem to testoval, samozřejmě... Tady se porozhlédnu po dveřích. Mhm. Protože nemusí to být jenom okna, můžu, často jsou otevřený i dveře, což taky vyústí v takovou stylovou probíhačku. Bohužel teda mě tady ty svině hezky rychle dohoní, jak můžete vidět, tak vás dokážu dostihnout opravdu kdekoliv, takže musíte prostě včas reagovat. Jsem zaběhl do slepé uličky, naštěstí mi nedělá problém vyskočit. Stále si lidi dělají srandu z toho, že chlapek má dvě díry v hrudníku a bojuje v pohodě dál, že jo? Je to hra, lidi. Je to hra. Ježíši Kriste, chlape. Hele. Bum. Toma je kapáška, se ptá, sorry, ze zkomolení. Bude už recenze v dalším díle Indiana, kdo bude recenzovat? Assassin's Creed 3 připravujeme recenzi PC verzi, tak jako jsme to dělali zatím pokaždé, úplně pokaždé. Místo toho jsme se rozhodli vám přinést day one, to znamená dneska vlastně, nebo před day one, to znamená dneska, přinést tento livestream, což je myslím o něco lepší než přímo recenze. Navíc na recenzi byste museli čekat až do dalšího dílu Indiana, takže... Jak vidíte, dostávám tady pořádně na zadek. Stačí pár vojáků nezrovna jednoduchých stylů boje a už vás tady docela... Jau. Teď už se na tom opravdu špatně. Tak si, aby
Já chci, aby na mě zautočili dva najednou. Protože pak se odehraje skvělá animace a já si mu všechny najednou. Jak vidíte, tak já vlastně jenom zraním, on upustí zbraň. A já... A pak je vlastně ten moment, kdy ty speciální vojáky můžu odpravit. Protože dokud mají zbraň, tak si moc neškrtnu. Jak jsme říkali, 10 minut do konce, oni odpočítávají, že jo, konec, už našeho streamu. Desmond stále nic, my jsme vám říkali, že Desmonda dneska ukazovat nebudeme. A pokud jo, tak až po skončení streamu, kdy necháme stream ještě dojet a ukážeme vám Desmondovou část s tím, že budeme varovat, že se jedná o velký spoiler. Ale rozhodně ne teď. Takže vydržte. Jak hodnotíš celkově Connora? To, co umí a podobně, ptá se Proky. No, Connor je především sympatický. Především tedy brutálnější, ale jeho styl často připomíná Ezia, co se týče jeho bezhlavosti. Oh. Co se týče jeho takové bezhlavé... bezhlavé akce někam. Jsem se ho dal do ryb. Kam patříš? No, co uděláš? Pojď sem potříznutě jako to prase! Opět vidím. Já se na to těším. Nebuďte smutný lidi, já čekám taky až na PCčko, takže... Nebo ti z vás, kteří čekají na PCčko, tak já taky. Jinak, tady Silent má dobrou poznámku, to byl Chuck Norris kick. Jo. Nech se ho hodil do těch ryb. Tady vidíte tady toho chudáka, to je... Nevím, kdo to je, ale já ho sím. Nebo ne. Dobře. Tak tady vidíte, že těch lidí je opravdu hodně. Když, teď jo, když teď prostě ano. Narazíte na nějaké náměstí nebo něco, tak těch lidí je dost. Jo, myslím, že to jsou... chlapci, co mi dokážou zbavit... Něco jako byli heroldi, jo? Díky. Nebo heroldi? Tak a teď už jsem už... Vidíte na ikonce, už jsem inkognito. Nice. Vůbec nikomu není divný, že týpek v kapi zase běhá po městě. No, tak myslím, že tady to je zrovna jedna z věcí, které... Jo, jako běžně nabídím postavy z kapi a řeknu si, jo, ten týpek není vůbec zvláštní, takže... Ve městě jinak s koníma můžeš jezdit. No, samozřejmě, jsem, že tam jsou, takže kdykoliv. Je to fajn, takže to není já jako... Já jsem si ti řekl, že jsem pocuchal spoustu lidí, ale... Ještě jsem ani jednoho neukradl, jelikož potřebuji ještě 80 franků. Nevíte, jestli je hra dělaná pro 3D Vision? No není, jakoby základní podporu má, takže na 3D Vision si to zahraješ. Zahraješ si to i na třech obrazovkách, jakoby v 3D, když máš Nvidia 3D Vision, ale jinak jako... Je to tak? To je spíš věc té grafické karty, než přímo té hry. Tak ještě určitě bychom chtěli vidět, co by chtěli vidět diváci, než nám to skončí. Čauky chce vědět, jestli můžu ochočit blka, se kterým bych mohl útočit na někoho. Bohužel žádný ochočení se tady nekoná. Connor vždycky pracuje sám, no respektive nepočítám-li jeho pomocníky, ale on vždycky je za to, že potřebuje ty nejdůležitější věci odříct sám, protože je prostě spravedlivý. Bylo tam okno prej. Někde. Jo? No, v té rychlosti. Tak po 11 francích opravdu budu sbírat, i když stačí mi jenom 80, tak respektive libra. Takže ještě trochu. Musím najít někde. A mám dokonce pocit, že se okna a dveře otevírají jenom v době, kdy... Ne. Tak ne. No, nádhera, tak jsme probíli. Mně se líbilo, jako víš co? Tak ne. Jak úplně se zděsila, ježíš káp, týpek v kápi mi běží přes pokoj. Kdyby byla ve vaně, víš co, ty bubliny tam, pane bože, co děláš? Samozřejmě se nejedná jenom o okna, které vidíte, že... Můžeš rozkopnout dveře. Že jsme vlastně ve stromech, často se stane. Tamhle vidím, že někdo čumí.
Tady běžíš sám, nebo můžeš... Dělá to automaticky, ale můžu trochu pohybovat kamerou. Jasně. Pro zachování intenzity. Tady vidíme další skupinku, já potřebuji ještě tak... Ale... Moment. Vás tady naběhlo. Pokud jste mohli vidět, jak jste mohli vidět, tak stačilo dobít posledního a hned tam naběhlo tucet dalších. Au. Nečekaně. Takže opravdu tady nikdy nemáte klid, nikdy se nestane, že byste si bez problému poradili se skupinkou vojáků a pak měli polovinu města volného, jak to bylo v dřívějších asesínech. Tak tady už máme docela dost peněz. Jak je to se stealthem celkově v téhle hře? Je tam, jeho tam o dost víc, že jo? Opravdu, jak říkám, prakticky v jakékoliv křoví, vyšší trávu, ve všech rozích, studnách, všude se můžete schovat a potichu plížit, což pomáhá především během misí, protože opravdu můžete se chovat jako opravdový asasín, což v předchozích hrách nebylo tak zcela možné. Tak, ještě trošku. A vypadá to, že už budeme mít na nějakou masakrální zbraň. Adzik má hezký dotaz, jenom doufám, moment. Když jsem v souboji s těma frajerama, co mají pušky a už to na mě nabíjejí, tak se stane, když nějakou krásnou náhodou před mě vběhne pár dalších kamarádů. Schytaj tu salvu. Všechno schytaj. Takže není to naskriptovaný jenom pro vůbec tebe, ale... Často se stane, že proti vám jsou vojáci, kteří jen tak nedokážou, respektive jen tak nedovolí, abyste si je chytili jako živý štít. A v tom případě musíte rychle improvizovat a zaběhnout třeba za nějaký chudáky. Zrovna především, pokud jich je víc, tak je to mnohem jednodušší, jak jste viděli. Myslím, že už se mi to jednou stalo, že jsem vlastně z někoho zaběhl a ten to schytal za mě. To proky se ptá, má Connor ve hře hodně přátel, nebo jede celou dobu sám za sebe? Viděli jsme tam v tom tvým statku toho... Určitě přátel má spoustu, respektive ne přátel, má spíše spoustu spojenců. Mm-hmm. A jak už tady samozřejmě známe z takovýhle her, nikdy nevíte, kdo je opravdový přítel a kdo je krysa. A jak zjistíte sami na vlastní oči, tak... My vám nakonec ukážeme opravdu jakoby ten jeden tu jednu spoilerovou část s tím, že uvidíte nějakou tu kapitolu, ale tady fakt varujeme prostě pro ty z vás, kteří nechtějí, abyste to viděli, jak to vypnete prostě. No, ukážeme vám jednu z misí s Connorem, respektive pokud budeme jenom hrát, aniž bychom třeba dohráli do konce, tak mise s Connorem jsou jenom o tom, abyste abyste získali speciální energetické koule, které použijete vlastně v tom chrámu, kam jsme se vydali ke konci Revelations. Nic jiného vlastně tam není, takže bychom asi možná ani nespoilerovali, ale jak už jsem psal vlastně v dnešní recenzi, za Connora si zahrajete mnohem více a podíváte se třeba do Ria, do New Yorku a většinou tady vidíte, pokud půjdu potichu za nějakou postavou. Tady ještě dotaz jako, no jasně, a míra známosti, když se teďkon díváte, vlevo dole je postavička, jakoby ta kápě, je to nad penězma, ikonka. Ano. A to je míra známosti, kdy jste inkognito. Jakmile tam máte křížky, tak tím víc křížků tam je, tím jste hledanější, ano, to jsme už to ukazovali. Tak. Je to tak? To já jenom vysvětluji lidem, protože se ptali. Petrin se ptá, je tam něco jako Leonardo, tak významná postava? Ano, tak. No, je tam Benjamin Franklin, ale... Jak jsi říkal. Ano, je tam samozřejmě spoustu významných postav, je tam George Washington, teď si bohužel nemůžu přesně vzpomenout na jména. Kde jsi trávil víc času při hraní hry, spíš ve Frontieru nebo ve městech? Spíš ve městech, je tam spousta lidí, je tam spousta obětí. Které můžete obrat o peníze.
Ale ve Frontieru rozhodně je, rozhodně má, má, má to svou, svou krásnou stránku lovit v klidu zvěř, koukat se jak... koukat se jak medvěd krmí mládě a tak dále. Jsou tam takový ty beautiful moments, jak si říká, když vlastně nikoho nevyrušíte, a takže rozhodně se vyplatí si trochu zaplavat, zajít si na procházku do lesa, pokud vyloženě toužíte po trochu klidnější době. A že jich není moc. Jak je to celkově se stopováním? Třeba zvěře. Zkoušel jsi stopovat? Ano, pokud vlastně zapnete orlí zrak, tak často vidíte, často máte k vidění vlastně určité takové stopy ve křoví. Mm-hmm. A pokud se vlastně tam půjdete podívat a přičihnete k tomu nebo vlastně zkontrolujete stopu, tak se vlastně v tom frontíru objeví červená tečka, neboli kam ta zvěř mohla jít, jakoby. Tak teď už si to konečně můžeme pořídit a uvidíme, jakou pasek udělá tady ta dřevěná šílenost. Vypadá to jako... Nechci být zprostý. Já jenom vím, že to tím bude pěkně bolet. Určitě, takže si někoho najdeme. Jako někdo se tady ptal, jako i na takovou zvrhlost, když tam byly děti vidět. Bohužel, nemůžete tady zabíjet vůbec žádný ani obyvatele, ani se o to vlastně nelze pokusit. Takže to odstranili, žádná hrozící desynchronizace. No, žádná, ani za to nemáte žádný, prostě to nejde jako konec. Jim ho to je fajn, protože ale většinou se mi stávalo... zabíjet můžete. Jasně, ale většinou se mi stávalo, když jsem nějakou misi dělal, že jsem najednou omylem zabil jiný cíl, než byli právě vojáci, a to mě strašně štvalo. Je to tak, zvířata tady rozhodně můžete zabíjet, ale většinou jsou to... většinou jsou to jenom ty, kteří vlastně vás nějak ohrožují, můžou vás vlastně zviditelnit svým štěkotem a tak dále. Jinak samozřejmě ty obyčejný zvířata mám pocit, že zabíjet nemůžete. Tak co vy? Tak jsem si to sem zvědavý, jestli udělá tohle. Baseball. Buď baseball, nebo tady říká. Prehistorická golfová hůl. To je chumel. Oh, ne. Já ani nevím, jako kdybychom byli v televize, to ani nemůžeme ukázat, ale my nejsme, tak jsem se vyděsil. Že... Tak nevím, co jsem udělal, ale asi jsem chtěl skočit. No to ale není čas. Naštěstí, pokud se pohybujete dostatečně rychle, tak vás samozřejmě nesundají. Tady polovinu nevidím. Tak, dobře. Hudy 11 se ptá, v traileru byla ve Frontieru ukázaná velká bitva. Ano. Je tam. Je tam určitě, no, a nejenom jedna. Ty velké bitvy patří k americké revoluci a všechny si je prožijete samozřejmě. Ale... Connor je fakt docela drsnej. Vůbec ho neznepokojuje ten fakt, že vedle sebe má. Teď jste viděli Quick Time Event, že jsem uhnul koni. Tohle vypadá velmi dobře, protože teď můžete vidět, tohle je velmi podobná situace, která nastává v GTAčku, kdy opravdu, když zabijíte hodně lidí, tak v podstatě se vám zvyšuje a nejíždí na vás čím dál víc lidí. Samozřejmě tady nebude vrtulník, ale jak vidíte, jsou více... Jste viděli, že se řádně... Na... No, tady jsou více ozbrojený a... vlastně jsou koně těch chudáků, který jsem zabil, a pletou se tam absolutně neustále, dokud neutečete. Vtipné je, že jsem narazil na situace, kdy za váma neustále šli a prostě vás nenechali na pokoji, takže... Jak vidíte, tak tady dostávají docela problémy samotní vojáci. Což mi ale jde docela k dobu, protože nemají klid. Ale no tak. Ach jo. Teď mi docela pomohli, protože zatímco jsem mašíroval jedny, tak ty druhý měli co dělat s koněma, který je tam otravovali. Ale nevím, ale ty jsi pěkně zaprasnej tou krví, jako. Pojď. Ty koně mě ale začínají docela štvát. Thank you.
vidí, že už jsem dosa dostal, že bude nejlepší zmizet. Teď jsem nečekal, že narazíme nějakého chudáka. A tak teď mě poprvé sejmuli kulku dozad. Jak vidíte, tak tady se nikdo s ničím nemazlí a každou příležitost využijí, aby vás poslali na onen svět. Tak tady můžete začít, pokud vidíte, můžete tady Jenom promiň, ty, když jsi byl v tom souboji, tady je dobrý dotaz, jestli ustanou někdy ty vlny těch vojáků. Když budeš stát na jednom místě a budeš furt čekat, tak furt budou nabíhat další a další a další do nekonečna. Popravdě jsem ještě nikdy tolik nedělal, tolik souboj nedělal, myslím, že většinou utekl, ale myslím, že... Tam vyplácá v tom objektu, kolik jich je, a pak musíš. No samozřejmě, pokud respektive oni si zavolají posily, ale... Oni si zavolají posily, telefon. Ale pokud je... No ne telefonem, ale právě ty nejbližší posily. Ano. Ale pokud vlastně zvládne všechny sejmout a neuteče nikdo, protože tam se často času někdo uteče a zavolá posily i v jiným části města. Takže pokud to stihneš sejmout, pokud to stihneš sejmout, tak vlastně máš klid. Jsi hledaný, ale máš klid a můžeš si stihnout vlastně... Že si tady pohrajeme s tady tou haluzáckou věcí. Robis říká, tak ten klacek, který máš, je fakt namastený. No, vlastně s nima nemazlím. Jako rozhodně jo. Jako to se... Ta investice se vyplatila. Je sice pomalejší, ale... Ale golf, baseball je tady všechno. Je tu všechno, no. Neuvěřitelný. Co tady, na co tady čumíte? Ticho, ticho buď. Ty se mi nelíbíš prostě. Ale on jde za mne sám, ne? Skoč do vody a plav. To je dobrý. Pojď. Teď jsi na ní mířil, proč jsi mířil? Ty můžeš vybrat i kam ho trefíš? Ne, míření je vyloženě na střílení, takže pokud takhle zamířím, tak mám přesnější střelbu, nebo z luku, nebo z pistole. Tak teď koukám, že už mám zase jednoho asasína, takže si půjdeme někoho vyloženě na. Můžeš ukázat tu nabídku asasinskou, tu Brotherhoodu? No tady není žádná brotherhoodská nabídka vyloženě. Měla by tam být, měl by si někam vysílat a podobně. Ano, vysíláš je, ale děláš to přes tu knihu, ekonomickou knihu Trading. Zkus dát back. Tady je jenom mapa a... ukážu. Tady máš vlastně jenom logy, mapu, sekce, který jsi osvobodil a stopování zvěře. Aha. Takže vlastně tady nemáš jako já předtím. Já jsem hrál build, kde normálně si měl, když si otevřel nabídku něco jako pauzmeny, ale tam byl prostě asasinský, že jsi tam rovnou, že jo? Hele, možná, já fakt nemůžu tvrdit stoprocentně, ale já mám ne, pocit, to spíš, že... já jsem měl starší, oni to pak mohli změnit. No, přesně, mohli to změnit prostě. Já tady zavolám ní. Tak tady zavolám svýho pomocníka. Ten se s ním moc nepáral, ale uvidíme jak... tak. Tak to bylo rychlý docela. Ten asasin asi má už velký level. Asi jo, i když to byl ten samý, který ho mordoval ten jeden chudácký voják. A vidíš, tam je šipka jako Assassin's Guild, že by si... Jasně, jako samozřejmě gilda asasinů tam je, můžeš... To jsem myslel. Postupně se do ní přidávají různí lidé. Tady ten masér je jedním z prvních, ale není tady ten propracovaný systém, kdy je posíláš do různých zemí vyloženě a můžeš se o ně starat. Aha. Respektive, ale jsme se na ně nenarazil, teda projel jsem všechno snad. Tak, pokud ještě něco, co by chtěli diváci vědět, tak ať se nám určitě ozvou v komentářích. Nevím, jestli jsme na něco zapomněli, nebo... Takže se nestejte, můžeme vyzkoušet. Pokud chcete, samozřejmě se můžeme vydat do jedné ze zimních misí. Pokud ji tedy najdu v zápisníku DNA. Takže ano, máme teď konec jakoby streamu, takže na závěr bych řekl, že... Nejspíš Desmonda. ...se objevíme, podíváme se na dvě věci. Ano. První bude Desmond. To znamená možná, nevím, jestli chcete vidět přímo začátek hry, to asi
Ne, ale máš tam nějakou desmondovou část dobrou. Ano, myslím, že jsou tady vyloženě mise, které se odehrávají ve světě, ale kteří ano. nic vyloženě neodhalují. Ta musíš tam jenom prostě dojít a sebrat jednu věc. Já doufám, teď si nepamatuju, kde, absolutně kde to je, já se podívám. Ne, tohle ještě ne. Tady se samozřejmě můžu díky tomuhle podívat, kde je vyloženě... Tady jenom důležitá věc, ano. Opakujeme. Vy, co nechcete vidět spoilery, tak už se dál nedívejte. Nechceme vám zkazit hru, takže tohle to je vyloženě fakt na závěr. Právě teď je dobrý čas na to vypnout, přehrávat v případě. Tady vidíte, že je boj o Bunker Hill, což je jedna z významných událostí, rozhodně není jediná. Tady já bohužel opravdu si přesně nepamatuju, kde je Desmond. Tak úplný začátek je Desmond, pojďme ukázat úplný začátek. To není vyložení mise, to je jenom, že se dojde na jedno místo a tím to končí. Takže já bohužel nevím. To jsou side mise. Já tady koukám, že vlastně Frontier, Boston a tak dále. A já přemýšlím, jestli ty mise za Desmonda, protože se odehrávají vždycky po animaci, tak přemýšlím, jestli tady jsou součástí, protože tam teoreticky kromě toho jednoho úkolu moc není. Mhm. Já mám takový, počkej. Forts, Underground, Citizen Missions. Ne, podívám se, to je Nord. Underground. To je letter, almanach, to je ten almanach, který musíš najít, podívám se. To je Nine Evil, Homestead. Já teda bohužel asi budeme muset opravdu jakoby odstartovat novou hru. Jasně. Protože jinak bohužel pochybuji, že něco najdeme. Tohle je myslím vyloženě trénink úplně na začátku. A tohle je ten tajemný prolog. Tak dobře, zkusíme to teda. Pozlim, řekněme. Respektive, můžeme tady odejít z Animusu. Můžeme odejít z Animusu a ukázat jeskyni. Ještě vydrž, jako tady je, dobrý, jakože mi tady Baty napsala, abych napsal pozor spoilery. To je důležitá věc, já to ještě musím fakt jakoby zviditelnit, tak ještě vydrž. Jasně, určitě. Jsem zvědavý. Máme tady možnost se podívat do jeskyně, i když tam bohužel kromě našich kolegů nic zajímavého není, anebo začít novou hru a abyste se podívali na úplný začátek, kde bohužel teoreticky opravdu není nic než doražení do jeskyně. Bohužel jsme nedokázali najít mise v přítomnosti, ale možná je to k lepšímu, možná si je užijete sami, aniž bychom vám něco prozrazovali. Takže vám jenom ukážeme, jak vypadá přítomnost, hezky bez spoilerů a... Já doufám, že tohle to stačí. Pozor, spoilery, máte to v levém horním rohu. Takže jdeme ven. Prej, ježiš, tak už pojďte na to. Ježiš, jdeme. Tak tady vidíte Desmonda. Jedná se vlastně o jeskyni, kam dorazíte hned na začátku hry. Jedná se o vlastně přímou návaznost na Revelations, kdy se probudíte z komatu konečně. A každopádně ty ses neprobudil tady. Takže... Ano, samozřejmě ne, tam je ještě chvilka. Tady můžete vlastně do Animusu, můžete si tady pokecat samozřejmě se všemi, koho znáte, čekovat e-maily, kde si někdo stěžuje na nedostatek baterie v MP3 přehrávači a tak dále. Ale když už jsme u té spoilerové části, tak Desmondovi se konečně vysvětlí nějak. Je tam evidentně Rebecca, je tam i Sean. Ano, ano. Zlobí se na ní za Lucy, nebo nezlobí se na ní, naopak jemu je to hrozné a jeho všichni uklidňují, že je to neudělal on, ale ta Minerva, která vlastně skrz něj ji zabila. Tady vidíte ty obrovský vrata, do kterých potřebujeme klíč, který má Connor, který získáte na konci a za kterými je nejspíše spása lidstva, o tom vám neřeknu. To nesmíme už takhle prozrazujeme hodně.
na to, že to je hodinu vydaný, nebo tady, jakoby po embargu. Tady vlastně vidíte jednotlivé balkóny, ke kterým se dostanete postupně, jak budete odemykat části příběhu, a tam vždycky potkáte jednoho z těch, řekněme, bohů nebo mimozemšťanů, každý je nazývá jinak, který vám trochu poodkryjí příběh, zase vám řeknou něco víc a vy se dozvíte. Samozřejmě tam musíte napřed přeskákat, ale my to dělat nebudeme. Přemýšlím, jestli má smysl, jestli má opravdu smysl jít, protože, no, podívám, zkusím se tam dojít, je tohle vlastně je úplný začátek, no. Úplný začátek, dostanete sem. Zkrátka koukám i ty kabely, ono ne, to hodně. Ne, koukám se, že nemůžete, bohužel. Jasně. Ale hodně to připomíná to, jak vlastně samozřejmě, vypadal Samozřejmě, oni si tam přinesli všechno, co potřebují. Všechno, co potřebují, ale ještě podnikáte výlety do současného světa a sbíráte energetické zdroje, které potřebujete. Hele, templáři, vůbec templáři tě nějakým způsobem buzerujou za celou dobu? Hele, jako tady, nebudu nic říkat, ale určitě ne první tři čtvrtiny hry. Mm-hmm. Máš tady vlastně dostatečně klid na proskoumávání. Příhodné. Ano, na prozkoumávání tady ta jeskyně, je tady vlastně hrozně moc znaků, co se stalo, kdo byli ty bohové a tak dále. Koukám, že tady máme jednu sekvenci. Myslel jsem, že už ji máme za sebou. Vlastně nejedná se o žádný extrémně velký spoiler. When it was dark and cold, it would consume us. For we were flesh, and flesh is frail. Though suits and shields might offer comfort, such adornments would not suffice, not to save us all. So we sought to change what we were. In this manner, we might thrive in a world made poisonous. It was Aita who volunteered to see if it might be done. Aita, my husband, my love. In the end, it changed him, ruined him. He was made a prisoner of the machines. The body might survive, but his mind became brittle to the touch. He begged me for release, for days, for weeks, for months. I pleaded with him to give us time to find another way. But there wasn't one. Not for him. Not for us. Takže tady jste mohli vidět vlastně jeden z úryvků příběhu, který se postupně bude skládat, a vy pochopíte, proč ty bohové udělali to, co udělali, a jaká role je v tom lidstva, Desmonda a všech ostatních. Samozřejmě se to. Ale tohle to zase tak velký spoiler nebyl, takže samozřejmě ne, protože nevíte, o co se jedná. Tady vlastně tady už jako vlastně opravdu rádi bychom vám ukázali spíše tu stealth misi někde v Riu, ale bohužel se tam nemůžeme dostat. Takže budete muset věřit, že je to super. No dobře, takže Desmond usedne do Animusu a usedneme do Animusu a jde za Connorem. A tím jsme asi ukázali všechno, co jsme ukázat mohli. Za Desmonda, za Connora. Pokud náhodou ještě někoho napadá, co bych chtěl vidět, tak samozřejmě jdete vidět. Chce tam vidět ten sníh, takže ten ještě, sníh. Ještě zkusit jakoby skočíme misi. Teda do sněhu. Mm-hmm. Skočit do sněhu a tím ukončíme dnešní stream. Juhu, to mě vždycky bavilo běžet proti obrazovce, jsem rád, že to zůstalo. Samozřejmě. Takže skočíme do sněhu, doufám, že trefím správnou sekvenci. Jak já jsem správně pochopil, tím, že šel do toho Animusu, může se udělat ten fakt, že já kdykoliv vyjdu? Jako to bylo u Brotherhoodu? Ano. Můžu kdykoliv z Animusu vyjít a chodit si tam, přesně jak jsi to udělal. Ano. Jasně. To byla totiž jedna z dalších otázek, která jakoby dneska padla. Takže ano, můžete si volně kdykoliv vyjít s Desmondem zpátky, pokecat si, přesně jak jsi říkal. Tady vidíte, že vlastně můžete lovit zvěř, abyste na sebe upozornili lovecké gildy, která vás pak pozve, budete lovit pro ní a tak dále.
Ještě jednou znova opakujeme, tady Kroman chce vědět, co je to Animus Training Center, nebo respektive chce ho ukázat. Problém je, že to není trénovací centrum, jak ho znáte z předchozích dílů, ale to jsou opravdu jenom souhrn statistik, které máte jakoby plnit a tím jakoby se trénujete. Není to tak, že máte nějaký speciální úkol jako probíhat a podobně, žádný Matrix. Je to tak. Bohužel, taky se mi líbily ty tréninkové sekvence v předchozích dílech, ale... Nemůžeme mít všechno. Je to tak. Já teď hledám, kde narazím na sníh, protože si opravdu nepamatuju. Zkusíme skočit. Koukám, že každá sekvence má přibližně 3 hlavní celky. Je zajímavý, že přibližně prvních 6 kapitol uplyne hrozně rychle, člověk. Já jsem si říkal, kde jsou těch 15 hodin příběhů, si zemí dělají srandu, ne? Mm-hmm. Ale oni asi chtěli rychle odvyprávět ten začátek, aby se člověk chtěl stotožnit s Connorem a když dospěje, tak to je vlastně bude ta největší část. Znamená, že vlastně od 6. kapitoly dál už ty kapitoly jsou opravdu dlouhé a na těch 15 hodin se příběh dostane, ale samozřejmě z toho vytlačíte xkrát víc. Pokud budete dělat všechny nepovinné misie, hledat poklady, unikátní zbraně a tak dále. Jinak další otázka je, jestli dneska bude záznam tohohle dílu Indiana. Samozřejmě bude. Hned, jakmile skončíme, tak se zkusím do toho pustit a dělám to poprvý, tak doufám, že ten záznam bude dobře upravit a dobře nahrát. Doufám, že ty trefíme do sněhu, abych opravdu ukázal ten rozdíl oproti létu nebo podzimu, co se týče pohybu a toho, jak ty obyvatelé reagují. Je méně lidí vlastně všude, všichni se snaží zahřát, vlastně je mnohem nebezpečnější jít do frontieru, protože... Commander. Tak, protože... Ne, dobrý, to pověz to, pak jim necháme chvilku. Jasně, protože zvířata jsou mnohem nebezpečnější, co se týče lobu. My apologies, I've been distracted. Supply caravans meant for the camp have gone missing. I suspect treachery. A traitor named Benjamin Church, recently released from prison, has vanished as well. The two events are surely related. What was his crime? He was caught sending letters to the Loyalists, detailing our troop strength. He claimed it was a scare tactic, that we might avoid war. A poor lie. I will find Church for you. Why? What reason have you to help? Does it matter? As you wish. We've received reports of trouble along the southern road. Might be he's responsible. I suggest you begin your search there. Tak, tady máme zimu. A samozřejmě říkejte, co chcete vidět. Nejspíš se rozeběhnu rovnou do frontíru, abyste viděli rozdíl, co se týče pohybu. Tady je ještě relativně mělký sníh, jak to můžete vidět, ale jakmile se vydám hlouběji, tak tady už to jde. Tak tady už vidíte, že to jde docela z hurta, vidíte, že ten sníh nechává stopy, že ten pohyb je extrémně pomalej, teď jsem se zabořil. Tady co se týče ještě organizace toho videa, který uvidíte v archivu, samozřejmě všechno plánujeme tak, že nebudeme to video přímo rozkouskovávat, ale uvidíte tam obsah. Na ten obsah si budete moci kliknout a tam vás ten přehrávač hodí. To znamená, že opravdu to, co budete chtít vidět vždycky v Indian Play, což je vlastně nový streamování těchto těch videí, tak jsme nazvali jakoby náš pořad, který bude živě, tak... ty Indian Play videa si budete moci přeskakovat podle kapitol. Ty kapitoly budou vždycky tak, jak jste zvyklí na našich stránkách, takže nemusíte, nebo na YouTube, to je zcela na vás, co si vyberete. To je jenom taková informace, promiň, teď už teda zpátky já jdu hledat, co chtějí teda lidi vidět ve sněhu. Pokud teda, jak tedy vidíte, stačí držet skok a Connor se automaticky pohybuje po všem, je to relativně jednoduchý. Tady vidím lišku, ne, je to zajíc. Musíme s nimi se udělat. Já bych opravdu chtěl najít hlídku, která by šla pode mnou, abych vám ukázal různé funkce čínské šipky. Doufejme, že budeme mít štěstí.
tady to lezení po stromech je opravdu krásně udělaný, tohle je super. Víš, jak jdeš a prostě máš pod sebou tu přírodu, že tam jedou křečci a to tak, křečci. V zimě vlastně opravdu musíte se dívat spíše do stromu, protože pohyb ve sněhu je pomalý a především pokud utíkáte od někoho nebo chcete mít rychlejší náskok a tamhle vidím tečku na radaru, nevím jestli to je medvěd nebo hlídka, půjdeme se tam podívat. Cetskin má originální dotaz, opravdu jestli může Connor vyčůrat svoje jméno do toho do sněhu, ne, nemůže. To je originální. To je originální, veď. Ale bohužel nemůže, myslím, že ho může vycákat krví nepřátel, pokud se ti to povede, ale pokud by se ti to povedlo, tak chci vidět YouTube video. On řekne, to je výzva. Teď prostě bude půl roku dělat na toho, aby... Teď vidíte, že tady vlastně v zimě je takové napadené větve, kde se můžete schovat. V létě jsou to keře, vlastně vždycky ta změna je vidět, je cítit, v závislosti na tom, jestli se pohybujete v létě nebo v zimě. Nakousli jsme i délku hry, ty jsi říkal, jako taky nekecej, za jak dlouho jsi měl hlavní dělu linii dohranou? Myslím, že těm 15 hodinám se to blížilo, já jsem se 15 hodinám, ale viděl jsem, že to nemáš na plnou synchronizaci a řadu věcí nemáš dodělané. Tohle už je moje druhé hraní. První hraní jsem se věnoval maximálně příběhu, ten jsem dohrál za 15 hodin cca. Druhé hraní, to už jsem se soustředil na všechno ostatní svět, souboje, nepovinné úkoly a tak dále. Proto vlastně jsem si to nechal hodně otevřenější. Takže co se týče příběhu, opravdu vám zabere kolem 15 hodin, to se nemusíte bát, ale to ostatní, to vám může zabrat klidně 40-50 hodin, závislosti na tom, co chcete. Teď jsem si vzpomněl, že tady vlastně bude takový spoiler, který určitě nebudu ukazovat. Takže tam, řekněme, že tam je spoiler, který nechci ukazovat, který souvisí s překvapujícím prologem a první sekvencí. A tak máme tam hlášku pozor spoilery. Jo, lidi už koukají jenom na to. Je to pravda, dobře. Když, maximálně teď to zkazíš mě, jo. Já to vidět nechci, ale... Ale tak se nekoukej. Dobře. Co tam je? Co tam je? Co tam je? Pane bože. Father. Connor. Any last words? Wait. A poor choice. Come to check up on Church? Make sure he'd stolen enough for your British brothers? Benjamin Church is no brother of mine. No more than the Redcoats or their idiot king. Oh, I expected naivete, but this... The Templars do not fight for the crown. We seek the same as you, boy. Freedom, justice, independence. What? But what? Johnson, Pitcairn, Hickey. They sought to steal land, to sack towns, to murder George Washington. Johnson sought to own the land, that we might keep it safe. Pitcairn aimed to encourage diplomacy, which you cocked up thoroughly enough to start a goddamn war. And Hickey? George Washington is a wretched leader. He's lost nearly every battle in which he's taken part. The man's racked with uncertainty and insecurity. Only look at Valley Forge to know my words are true. We're all better off without him. Look... Much as I'd love to spar with you, Benjamin Church's mouth is as big as his ego. You clearly want the supplies he's stolen. I want him punished. Our interests are aligned. What do you propose? A truce. Perhaps some time together might do us good. You are my son, after all, and might still be saved from your ignorance. I can kill you now, if you prefer. Excellent. Shall we be off? Do you even know where Benjamin Church has gone? I'm afraid not. I'd hoped to ambush him when he or one of his men returned here. It seems I'm too late. They've come and cleared the place out. Jak jsem pochopil, tak otec Conora zřejmě nebude pravoplatný asasin, že? Opravdu nebude pravoplatným asasinem a setkáme se s ním mnohem. Teď máme ideální příležitost ukázat vám, jak se stopuje nejenom zvířata, ale i všechny. Mm-hmm. Tady vidíte, při odrazovém zraku se vám objeví taková malá lupka na místech, které potřebujete prozkoumat.
a tamhle už jdou nepřátelé, tak to uděláme rychle. On to analyzuje a vlastně žlutý kruh v mapce, který vidíte, se vám zúží podle toho, co najdete. A ukáže vám, kam byste měli jít. Myslíš zelený? No, je to žluto-zelený kruh. To je žluto-zelený? Tak vidíte, teď se vám změnil, ale myslím, že teď by byla... Já nevím, shodneme se na tom, že je zelený? Jo, je zelený. Dobře, je zelený. Teď bych opravdu chtěl zkusit někoho pověsit. Doufám, že se mi to podaří a neuvidí mě. Neuvidí mě dřív, než se dostanu na dně. A pozdě? Možná. No, já se postím. No jako tady nevím. Děláte srandu ze mě, ne? Sešli jinam? Já tam nemůžu za ním. Dobře, jak chcete. Já, bude to pozdě. Oho. Je zvláštní, ty se nějak... To je dobrý, já to nebudu dál rozebírat, ten spoiler už je takhle dost velký, ale... Zajímavé, proč tam to tvůj otec furt je, jako. No, ty jsi nepochopil? Oni řekli, že Connor chce prostě získat zpátky zásoby, otec chce potrestat toho, kdo je ukradl, takže řekl, že prostě naše zájmy jsou teď spojené, tak se bychom spolupracovali. Já jsem na to nekoukal. Jo, takže prostě, proč bychom nespolupracovali v daný moment? Dík, že jsi mi to řekl. A tak tohle není důležitá mise. Samozřejmě na Facebooku nyní na našem Facebooku facebook.com/indian.tv právě teď jako odměnu pro vás za to, že jste vydrželi a koukáte se, tak rozdáváme 3 PC verze nových her, takže rozhodně se můžete jít podívat, máme tam nějakou steamovku zajímavou pro vás. Můžete teda jakoby soutěžit. Snow has obscured the tracks, but enough remains that we can still follow. Just my luck. Going to freeze to death if I don't get this fixed. Are you Ben Church's man? Well played. Líbí se mi teda dialogy, jako napsané. Počkat, teď se tady něco stalo. Tak jsem zjistil, že jsem ho neměl zabít, byl jsem rozhozen chaosem okolo. Každopádně teď to zopakujeme, musíme... Kočka to nebyla, i když, jak se to vezme, kočka to jistým způsobem je. Byla to kočka z Neptunu. Z Neptunu? Jsi z Neptunu? Co? Dobrý. Prej jsem dal bombu do monitoru, to teda není pravda. Každopádně viděli jsme, co jsme teda dneska všechno viděli, viděli jsme Desmonda. Viděli jsme Connora, viděli jsme nakupování, viděli jsme lovení zvěře, viděli jsme námořní bitvy, viděli jsme mapy, viděli jsme obleky, viděli jsme i možnost nakupování zbraní, viděli jsme ekonomický systém, zkrátka tohle to, co na vás čeká v Assassin's Creed 3, koupit si ho můžete už teď na konzole v češtině, takže určitě, kdo z vás ještě nemá, tak předobjednáno, respektive teď už je to jedno, ale kdo z vás si to chce koupit, tak by neměl váhat. Jak vidíte, ta hra bude velmi dobrá. To bude extrémně dobrá. Typuješ to na hru roku? Minimálně bude o to bojovat, ne? Takhle, jak jsem řekl v recenzi, není rozhodně revoluční, ale je tam toho tolik, že rozhodně patří mezi jedny z nejlepších akčních adventurů. Daného žánru.
Let's not waste time on this. Já jsem teda tomu devítku, jak jsem říkal už dřív, desítky jsem vyhradil pro vyloženě revoluční hry. Mm-hmm. Assassin's Creed je skvělá hra, ale nepřináší vyloženě nic extra revolučního, takže jsem tomu dal devítku, což je podle mě stejně stále dost. Ono celkově už teď můžu napovědět, že podobně to dopadne, myslím i z PC verzí za ten měsíc, až ji budeme recenzovat v Indianovi. I když na to finální zhodnocení si ještě počkáme, jak správně tušíte, recenzovat to skutečně nebudu já. Protože, jak víte, pracuji zároveň jako komunitní manažer pro distributora, takže nemůžu tohle vůbec hodnotit. Každopádně, kdyby to bylo teď na mě, tak bych dal tomu 95 asi. Jako fakt bych se to blížil té desítce. Zkrátka je to hra, která má skutečně tvoří a hru a vypadá, že je hrou v pravém slova smyslu. Stejně jako dvojka nebo Brotherhood. Nebo Revelation, když jsem Revelation jsem moc neměl rád. Já se teď pokusím někoho pověsit, pokud se mi to povede. Tady vidíte, že musíte zůstat v kolečku a sledovat rozhovor, což je často docela těžké, protože třeba mohl bych tam skočit do sena a v pohodě je poslouchat během cesty, ale jeden z achievementů je, abych je sledoval ze strumu. Tak já se na to vykašlu a svezu se. Teď lidi chtěli nás taky po dlouhé době vidět, tak nás chvilku i viděj. Zdravíme. Za náma je ta kočka. Ty jsem spadla ze židle, já to přiznám. No, spadla ze židle. No. Stane se, viděla všechno to a to bylo moc, prostě není. Už to celkově bylo na ní moc, příliš. No a tady můžete vidět vlastně jednu z chvílí, kdy můžete hrát Stealth, teda respektive musíte hrát Stealth, k tomu musíte využít okolí, dívat se, kde jsou keře, tady nějaký chudák chodí do kolečka, neví co s ním, možná chce na záchod. Nebo by dlabe s nich, aby tam mohl něco dát, já nevím. Počkej, budeme ho sledovat? Mě to fakt zajímá, víš co? Já tady samozřejmě... A už zmizel. Ne, a teď druhej, ale skoro i si zmizí. Ne, dobře, tak... A teď samozřejmě můžu... Teď nevím, jestli to viděl nebo ne, ale... Aha. Jo, tak teď vidíte, že musím zůstat vlastně v dosahu. V dosahu... toho rozhovoru. Tomu mi pomohou tady, jak vidíte, keře, můžu se pohybovat potichu. Samozřejmě musíte dávat pozor i na okolní chudáky. Tady opět díky tomu, že se můžete schovávat za jakýkoliv roh. Ten chudák, který furt běhá, kouká. Teď jsem udělal blbost, protože jsem myslel, že jdu úplně jinam, ale naštěstí jsem naštěstí. A ten debil tady furt běhá. Ale jelikož nedělá nic hrozného, tak... Vypadá to, že tady chlap trénuje na olympiádu a sprintuje do kolečka, ale koukám, že už se tam herbí. A pekli, nic ty neudělá. Look what we found. He was creeping around the camp all suspicious like. Must be a Yank spy. He's something else. Something special. Isn't that right, Haytham? Church told me all about you. And you should know better than this. You're not really in a position to be making threats, are ya? Not yet. Další jeden z dotazů byl, jestli zamrzá voda. Při tom putování setkal jsi se s tím? Byly zamrzlý třeba jezera? Nebo? Ano, je to tak. Díky tomu si můžete vlastně dostat tam dříve nepřístupná místa. Není to vlastně nějak moc extrémně velký v epickém měřítku, ale rozhodně se to stane. Je to vlastně jedna z výhod zimy. Dostanete se tam, kam jste se v létě nemohl dostat. Koukám, že ty většinou na ty doporučený cíle celkem kašleš.
No tak, já to tady zvládnu všechno postupně, že jo. Ty popravy jsou skutečně teda... Vybavená mě. Hele, já se s tím budu hrát, já si vezmu... No, pokud se teď dobře pěst. Podíváte na to, na ten sníh, jako vidíte, že jsme skutečně napsali do sněhu krví Connor. Ano. Hele, já si vezmu to sekiru, nevím. On si bere něco jinýho, Izo. Můžeš tou vysle vystřelit třeba z luku nebo z pistole? Asi teďkon těžko, ne? Můžu? Ukáž. To byla šipka. No, to byla já si teda vezmu například luk. Ten je třeba pomalejší než pistole. Pistole jenom rychle vyjmete a střelíte. Během souboju je to skvělý, ale právě když bojuju například, posunu ho trochu dál a střelím. Oh, nice. To je jako hezký, samozřejmě to je hezký. Samozřejmě to jde. Mise dokončená, tak efektně jako to zůstalo. Super. Já tady vidíme, že jsi nedokončil žádný option, no. Chtěl jsem ukázat co nejsilnější průchod, no. Dobrý, a já myslím, že to je asi pro teď všechno. To je... Nechceme spoilerovat zase příliš, ať si to užijete sami doma. Co tady koukám, už vás ani na tom streamu není moc, takže my vám děkujeme za sledovanost, že jste s námi zkusili být u Indian Play, vlastně prvního historického videa na našem kanálu v tomhletom stylu. Do budoucna nás čekají další hry, takhle před vydáním nebo přímo na vydání a chceme se tomuhle věnovat, takže určitě můžete počítat a vracet se k nám, budeme, nebo dnešním dnem startujeme. Dá se říct, chceme každý týden minimálně třikrát něco takového přinášet. Nebudeme na tom jenom my dva, to znamená Mendis, Fiola, ale samozřejmě celý tým Indiana plus noví členové, kteří jsou na tuhle disciplínu přímo vybraní, takzvaný tým Indian Play. Všechny vás s nimi seznámíme v následujících týdnech, takže nebojte. A samozřejmě to znamená, že budeme mít... moment, jenom... Takhle. Samozřejmě to znamená, že budeme mít mnohem více těch livestreamů i zároveň teda komentovaných gameplay videí a tak dále. Jak jsme dneska zjistili, tak spousta z vás si stěžuje na to, že se jim video lagovalo. Určitě tam budeme mít nějaký problémy se zvukem, který ještě doladíme. Stane se. Postupně se bude dolazovat. Každopádně doufám, že jste si to dneska užili. Díky za to, že jste s námi ty 2,5 hodiny byli. Doufám, že jste si to užili a hlavně doufám i s Mendisem, že si užijete Assassin's Creed 3, protože to je věc, na kterou všichni strašně dlouho čekají. Protože my jsme si ho určitě užili. Tak, a já se ho užiju za 23 dní. Víš co, tam PCčku. Tak pak se vyhni YouTube. Já teďko musím se vyhýbat YouTube úplně, tyhle ty spoilery mi stačily jako. Tak, prej mám uhnout hlavou, ale není vidět Betty, takže já když uhnu, tak už mě nebude slyšet zase, takže vlastně už spíš Betty se musí jako nějak sednout, aby byla víc. Nejsem potřeba. No dobrý, tak jo. A doufáme hlavně, že jsme zodpověděli všechny otázky, co jste před vydáním měli, protože PCčkaři si na tu hru ještě pořádně počkají. Samozřejmě vy z vás, co to sledujete na YouTube, tak se ptejte do komentářů pod videem. Tam samozřejmě budeme sledovat video a odpovíme vám na všechno, co chcete vědět. A to je všechno. Tak jo, díky všechno. Moc Mendisi za to, že jsi tady byl. No jasně, doufám, uvidíme se příště. Uvidíme a doufám, se... že hodně brzy. No, hodně brzy. Zatím ahoj. Zatím čau. Čau.